sociální sítě začal dělat pro zábavu. hit se zblázním, vzniknul i díky štěstí a dnes pracuje v notínu na pozici strategy a idea director. Přátelé, pohodlně se posaďte, začíná další díl Oncastu. Přátelé, ještě jednou krásný dobrý den. Tím dnešním hostem je Jonáš Čumri. Jonáši, ještě jednou vítej ahoj. Děkuji za pozvání a jsem rád, že se mi podařilo konečně a sorry za to dorazit. Úplně v pohodě, my máme, my máme stejně ohromnou radost, nebo doufám, že je ta radost tvoje minimálně ohromná. <laughs> Jonáši, všichni to víme, kdysi, kdysi dávno, že o Johnny Mačeta, nebo si dávno to zní hrozně. <laughs> Spíš, že všichni to víme. Já si myslím, že už ne. Ne? Hmm. A není zpátky ten trend uh, takových těch, jak to říct, že jo? protože ty sítě jednou začas pak uh, po, po, x uh, letech vyhazují zpátky tyhle ty trendující lidi nebo tyhle ty lidi, kteří byli nějakým způsobem v trendu, nevrací se to, tohle to? Myslím si, že uh, my v marketingu tomu říkáme jako vlastně nějaká uh, obchod se sentimentálem a trochu, trochu vrací. I teď o, ráno jsem si screenoval komentář, co mi vyskočil pod se s blázním, který byl, o, kdo je tady kvůli slečně z TikToku, ať dá like. Ta slečna z TikToku je moje mladší ségra, která vydala dva dny zpátky TikTok, kde bylo, jakou písničku umíš zarepovat slovo od slova, i kdyby tě ve tři ráno zbudili. A já si myslím, že ano, vlastně narážím na to, co říkáš ty. Možná tam je nějaký cyklus toho, že když tohle to vyšlo, vycházelo, já to sledoval, sledovala, tak uh, mi bylo o 12 let méně. Tak teď si zaspomínám vlastně na to období základky střední. Pro mě teda střední, když jsem zatvořil spíše o ložky, vyšší odborné školy. Ale možná jo, ale už rozhodně. Uh, kdyby se podle mě před deseti lety ukázala fotka z toho klipu uh, kluka v Červené Čapici, tak by někdo řekl: Jo, toho voděku matně znám, ten asi ukrat slavíka. Ale dneska Korv týdle image, tak a jo, a ok, uh, random guy. V šedivý svetru, Mikyně. No, takže myslím si, že už ne. Já se ti naprosto uh, s klidem můžu přiznat, že včera v rámci ještě dodělávání přípravy jsme si s přítelkyní v posteli repovali veškeré písničky, co známe a musím říct, že nejlepší je, ať tu není ticho prostě. Pá. To je skvělá. Děkuji, vyřídím Candymane a <laughs> skvělý, děkuji, podsta. <laughs> no každopádně, jaký je ten příběh Jonáše Čumrika je právě teď? Hmm, to je dobrá otázka. Právě teď? Uh, právě teď uh, před pár měsíci jsem oslavil 32 let. Uh, zrovna ráno jsem si čistil zuby a říkal jsem si, ty jo, já jsem blíž ke 40 než k 20. Kouk jsem se potom na knihovnu, tam jsem viděl znovu tu knížku 4000 týdnů, říkám si, možná bych se k ní měl vrátit. Jaký je příběh právě teď? Uh, osoba, budu mluvit o sobě jako osoba, nevím, prostě jsem osobou pracující v marketingu, stále se z jednoduchého plánu, dělej v životě, co tě baví. Nevyšel mi můj plán zhruba ze 16-17 uh, let mého života, kdy jsem si řekl, nikdy nebudu chodit do práce. Uh, <laughs> poslední čtyři roky chodím do práce. Uh, teoreticky každý den, když jsme mu home office, ale neříkám tomu práce, protože mě ten marketing mm -hmm. fakt jako nesmírně baví. Baví mě na těma věcma přemýšlet, baví mě vlastně ty projekty realizovat s těma lidma. Takže... Uh, je to zábava, za kterou jsem finančně ohodnocen. A, a aktuálně jsem v nějakém rozpoložení, a, že přemýšlím, přemýšlím, co bude moje další zastávka po notínu. A, víc a, dbám vlastně na nějaký svoje zdraví. A, pořídil jsem si vůb na měření, spánku a dalších věcí, pro mě aura nevyhovovala. Mm -hmm. Hodně jedu teď jako vitamíny. A, Hlídám si vlastně kromě spánku ještě jako to, co jim, do toho jako se snažím cvičit, pohybovat, uh, sorry za ten outfit, uh, já mám právě pod sebou golfovou košili, protože my jsme se, stejně jak dlouho my jsme se domlouvali, že uh, se potkáme okay. a zkusíme natočit něco, co bude mít hodnotu, mm -hmm. tak tak dlouho jsem se domlouval vlastně s manenem, uh, že půjdeme na golf. a dneska je ten den, kdy já jsem prostě dopoledne stihl golf, a teď jsem tady, já mám fakt, já mám vlastně krásný období, aktuálně je Jonáš v krásném období svého života a to je super. No tak to máme, to máme, radost. Jako z toho, co ty mě teďka říkáš, nebo to z toho, co jsi řek, tak jako vyvozuju, že ty jsi v absolutním, nebo ne absolutním, ale že jsi v podstatě jako neuvěřitelně šťastný člověk. To zas ne. O jako včera, když jsem koukal na Love Island a oni to katli v tu poslední scéně, já byl tak naštvený a přesně jsem citoval nějakou osobu z TikToku a říkám, teď já si to vojo platím, já to mám vidět dneska, ne až zítra Zorko. Ale ne, to jsou, jsou malé věci. Uh, kamarád z týmu Štěpán říká, hele šéfe, to jsou malý věci a má pravdu. Uh, celkově asi jsem šťastný, nebo doufám, snažím se proto dělat jako spoustu věcí, i co jsem se počas těch 32 let naučil, že vím, že mě dostávají do toho stavu mm -hmm. nějaký jako pohody, klidu a uvědomění si, že hele, je to úlet. Je to úlet, že z malého města... No, uh, no moment, Hradec není malý město. No, když kamarádi z Hradce by řekli na lži, řekni, že jsi Střebechovit pro já jsem mám rád Střebechovice, hrál jsem za ně fotbal, mám tam spoustu kamarádů ze základky. A to je sedmitisícový město, ale já radši říkám ten Hradec, par lidi ví, kde na mapě Hradec já řekl OK. Uh, vesničan z východu, ale nestydím se za to, jsem rád naopak, to malé město mi jako dalo dost právě v těch začátcích. A tak asi šťastný jsem. <laughs> malý město Hradec Králové. Ne. A, předtím, než jsme spustili kamery, já říkám, Jonáši, ty jak seš toho Hradce a Střebechovic, tak tobě aspoň můžu říct, kde ten Broumov je, ty to budeš možná vědět, když je v Královéhradeckém kraji. No, <laughs> dobře. Už se zkazila ta Praha. Je to dlouho, co jsem tady. No, tak, tak Guilty Pleasure, Love, Love Island? Ale aktuálně, aktuálně mě to baví, mm -hmm. to asi jo, ale o, moje guilty pleasure jsou asi spíš počítačové hry od nějaký střední školy. I potom, co jsem vlastně před dvěma lety nastoupil do Notina, tak o, jsem si pořídil PlayStation svůj první. A tak kdy dáme nějakou fifu nebo něco? Takhle já nerad prohrávám. <laughs> já ji <zas> moc neumím, <laughs> takže já je to právě v klidu. taky ne. Tak dobrý, můžem. Tím pádem my dva jsme se domluvili, můžem. Ale o, po nástupu do Donatina jsem si udělal radost a pořídil jsem si svůj první PlayStation v životě. I z toho důvodu, že jsem si říkal, potřebuju mentálně odpočívat. Mm -hmm. A věděl jsem, že vychází Hogwarts Legacy a zároveň nový Diablo, asi po 12 mm -hmm. letech. A já jsem jako, Diablo 2, to, by, to byla moje guilty pleasure. Jako Diablo 2, uh, Counter-Strike uh, 1.6, následně to byl World of Warcraft, když už jsme měli připojení k internetu. A teď, když jsem vlastně byl v tomto momentu, a já si zase říkám, že vlastně je fakt, já si plním svoje teenagerský sny. <laughs> já naprosto vím, takže mluvíš. Uh, Já jsem. Uh, neřek, no asi je zbytečný říkat kolik, ale spoustu peněz jsem dal teď do pokémoních kartiček. Mohl jsem si pořídit spoustu jiných věcí, ale ta radost, ta vnitřní radost, když rozbalíš ten balíček, anebo přesvědčíš sám sebe, že ho nerozbalíš, schováš ho, protože třeba bude mít jednou nějakou hodnotu, nebo ho rozbalíš až za x let. Hele, já si takhle vlastně jako teď plním ty teenagerské sny a strašně mě to baví, ale jestli Guilty Pleasure je můj, moje Love Island, asi věci spíš, u kterých uh, dokážu vypnout, protože práce, která, který se jako věnuju, je mentálně, ne, fyzicky mm -hmm. náročná. Uh, já ne, jako když přijdu domů, tak nejsem stahaný, že bych jako potřeboval se odpočinout, ale spíš mám jako unavenou hlavu a tyhle ty záliby, kterými mě vlastně jako dokážou vypnout, koukat se a být jako wow, no to není možný tak mě vlastně jako dost baví, no. A že výměna manžené, like Love Island, a tupě scrollovat TikTokem, když, což je u mě taky hrozně složitý, já scrolluju TikTokem a rovnou začínám přemýšlet, proč má tohleto víc lajků než tohle. Mm -hmm. tohleto. Proč se mi ten algoritmus vlastně staví ten feed takhle? Jak si ho můžu zkusit teď změnit, kdybych chtěl víc tohohle? Vlastně si s tím jakoby hraju, abych fakt té rozuměl, takže ani u toho moc neodpočívám, takže televize. O, pořídil jsem si taky svoji první televizi <laughs> o, a to, to je jenom rok, to není dva roky. O, já jsem PlayStation hrál připojený na obrazovku od to. Od počítače? Od počítače. A teď máme televizi, je obrovská, ta uh, to Diablo na ní vypadá skvěle, Love Island ještě líp a eh, No, snažím se mentálně odpočívat. Tak to je hustý, že ten, ten trend toho, že si lidi uh, televize, protože na ně nekoukají, vlastně je, je, bych řekl, teďka relativně častější a častější. A ty jsi vlastně šel proti proudu trošku. Úplně. Já jsem šel i z toho důvodu, že uh, my jsme v Notínu začali, uh, změnili jsme Vlastně inzerenci do televize. Já jsem chtěl vidět naše krásné televizní reklamy. Tak jsem byl, tak asi si pustí na televizi. <laughs> ale o, já si srandu ten hlavní důvod byl: o, chtěl jsem vidět streamovací věci. Hodně o, jsem koukal dřív na Netflix, dneska mm -hmm. už teda výrazně mý. Ale chtěl jsem mít takový ten pocit, že jako sednu si a pustím si telku. A druhá věc byly asi ty reklamy, ale nejenom čistě naše vlastně mě zajímalo, co běží teď v telce, jak to jde za sebou, jak to vypadá, a jako podkres, já furt no, jako hlavní zdroj pozornosti je telefon, ale ta televize má nějaký svý kouzlo, ale většinou mi tam běží YouTube a nějaká streamovací platforma, teď Amazon Prime kvůli prstenům moci. Dneska no, je čtvrtek, vychází, myslím, poslední díl téhle druhé série, těším se na něj a doufám teda, že ten minulý nebyl poslední, to bych byl naštvaný, ale občas zapnu o TV nebo právě OYO. A fakt prsteny moci. Jo. A jsi se, ten korfanda, pana Prstenů a hobita? Ježíš, vůbec ne. Já jsem až, není to ani měsíc, poprvé viděl hobita, i Jsem o tom jako tweetoval a lidi byli, oh, že ještě v jeskyni? Ne, protože tam je šmak, ha, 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 ale... <laughs> no, fakt blbý humor, mě, Ale oh, ne, rozhodně nejsem žádný korfanda, jenom já, já nemám co sledovat. Mm -hmm. A ano, Love Island vyjde vždycky v 8 večer, ale pak přijde třeba víkend a já jsem hrozně dlouho byl v nějakém mentálním napětí toho, že já čtu rád knihy z mýho oboru a já jsem se na to nemohl soustředit. Ta hlava to fakt, já jsem najednou četl stránky a vůbec jsem si říkal, tyjo, teď já ne, prostě to nějak nezvládám konzumovat, jak jsem už jako přetažený z těch věcí, unavený, je toho prostě moc. Tak jsem hledal nějaký vypínáky, věděl jsem, že aby jako vypl tu hlavu, musí to být v češtině, nechci se fokusovat na titulky, chci přitom tupě číst, co se děje na Twitteru a LinkedInu a do toho vlastně jako něco poslouchat jako sekundární zdroj, nějaký informace, zábavy. A prostě si, jsou v češtině a docela mě to tak jako, mě baví tyhle ty věci, já jsem totiž dřív ještě hrával dračí doupě. No jasně. Jo a já jsem byl vždycky hobby zloděj. No, tak tak mě to prostě baví tyhle věci, sorry, sorry, sorry lidi. Pust bandu na tom na Primu, to je super. Okay, The Boys, to je, to je fakt pecka. Jo, počkat, The Boys. The Boys, ano, no. tak to jsem viděl jako Gen V. No jasně, to je, to je vlastně, Gen V je mezi třetí, čtvrtou sérií The ano, Boys. A měli by teď na sebe navazovat, teď skončila vlastně The Boys poslední série no, a dvojka The Gen V by měla vlastně jo, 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 jo. ano, takže jo, to si tak, no, tak super. No já jsem se vůbec nechtěl bavit o tom období, uh, období Johnny Machet, ale mě, mě tam zaujaly hrozně dvě věci, které si říkal v jiných podcastech. Uh, první věc byla, když jsem včera znova prohlížel se s blázním, a ty tam na začátku máš poděkování sponzorům. Mm -hmm. Ty jasný, musíš poděkovat lidem, co tě podporou. No, to nás mm. samozřejmě taky čeká, ale ty, ty jsi vlastně vydal ten ten song a už si to toho šel s partnery ty va, typu Vance Big Shock. Uh, vš fakt. Jako mm -hmm. já měl o uh... Můj první uh, sponsor byl Supra Footwear, který jsme podepsali ještě předtím, než jsme vydali první písničku. Jo, takhle. Takže já jsem, když jsem získal prvního sponzora v té době to bylo pro HZM, tak to bylo za mě nejlepší vědávání, který jsem vyvedl, protože jsem přišel s vizí. Neměl jsem produkt, neměl jsem data, neměl jsem nic. Jo? Dneska už používám ty marketingové zkratky, ale tenkrát dva kluci. Uh, 17 a 16 let, naběhli k Týpkovi, který měl distribuci pro o, východní Evropu týdlistí značky. A regulárně říkám: Mám plán, mám nápad, my dva. My dva začneme dělat hudbu a natáčíme k tomu videoklip. Ten videoklip bude mít views. A ty lidi, co se budou koukat na ten videoklip, by bylo dobré, aby na nás viděli vaši značku. <laughs> co? <laughs> Bože, proč jsem vám psal na e-mail. <laughs> Takže vy nemáte žádný album. Já říkám, ne, my teď budeme točit první písničku, o, tak to je super, tak to je skvělý. Hele, ale plácli jsme si. Plácli jsme si, dostali jsme na videoklip uh, každý dva páry bod, uh, dvě trička a mikinu. Uh, vydali jsme to, ta písnička se jmenovala Házetem Začínáme. Uh, dost nám obou dvou změnila kariéru, nebo minimálně mě hrozně věcí naučila vůbec celkově ta, to období té hudby. A období kamarádství s Tomášem bylo jako fakt jedním z těch formujících momentů mého života. A když se to stalo, tak najednou přišla smlouva rozšiřující množství, který můžeme odebírat. Každý jsme najednou dostali 10 párů. Jmenoval se Martin, a Martin byl skvělý v tom, že říká, hele, začnou vám koncerty, a protože možná budete hvězdy, tak na tom koncertu byste neměli stát vždycky ve stejných teniskách. Tady máte každý 12 párů tenisek, tady máte Už krabici tý. oblečení a, a děláte dobrý jméno, tak v tom pokračujte. A, po supře právě přišel Big Shock a Pringles, mm -hmm to všechno bylo ještě HZM, HZM v té době měl asi šest sponzorů, měli jsme mediálního sponzora, naším mediálním sponzorem byl tenkrát Refresher, nebyl ještě ani Refresher.cz, ale Refresher, ten uh, autor jsem se jmenoval Niko, na taky nikdy nezapomenu hodně, jako uh, byl to první novinář, s kterým jsem vlastně měl nějakou uh, jako výměnu pravidelných názorů, hmm. ví, že čau, plánujete něco vydat a já jasně, tady posíláme třeba nějaký lík, přemýšlíme, že tohle co to bude, tady má, jo, vlastně udržovali jsme nějaký jako kontakt, protože my jim tam dělali Extrémní views a lajky v té době na článkách, kor na Facebooku. A oni byli vlastně jako, jo, hezky to sepsal. Jo, napsal nějaký názor, tohle se jim moc nepovedlo, tady to je zase jako dobrý, lidi si to myslí tohle, to, takže super. Takže to byla tak jako velká škola. A když jsem šel na solo kariéru, tak právě Vance, Big Shock, Pringles a později Coca-Cola byli tím jako partnerem hlavním a následně se ještě přidalo Outučko. Tak to je hustý. Já jsem si právě říkal, říkám, tyjo, teď on vydal první písničku a už za ním stáli takovýhle obrovský jako firmy. Hle, ale tam bylo fakt štěstí. A do dneška velký dík Tomáši Velickýmu z který byl jsem první hudební interpret, který vlastně on za jako podepsal vůbec. Mm -hmm. První neskejtová spolupráce. A kdyby on tenkrát neřídil Československo, Maďarsko a nevím kolik ještě trhů, a nebyl tím osobou, že by ve mě věřil, dal mi tu důvěru a řekl OK, pojďme to jakoby probártrovat, my ti pomůžeme, ty pomůžeš nám, protože to bude vidět na Instagramu, kde jsem v té době měl 500 sledujících, velký číslo, a 10 000 followers na Facebooku, ale ty videoklipy prostě měly 100 000 views, jo, což přesně, se zblázním, za 24 hodin 83 000 views, a dneska 20 milionů. 23 Oh, děkuju. Tak použili si to toho hodně krátě. Děkuji všem. A no bylo to skvělé, ale fakt skvělé bylo i to, jak, nejak, jaký štěstí jsem měl na lidi ve svém životě, že mě fakt jako podporovali v té myšlence mm -hmm. kariéře a vůbec vizi, kterou jsem měl, ať už v hudební, anebo právě potom tom marketingové sféře, kdy jsem měl vlastně jako vize, co ty firmy můžou dělat, ale nikdy bych to sám nezvládl, Vždycky to byla jako týmová práce, já jsem byl součást nějakého týmu. No a tak. Takhle to bylo. No když přeskočíme ze za začátku na konec, v jiném podcastu si zase říkal, a, a to je jako podle mě hrozně zajímavá informace, že ty jsi s hudbou skončil proto, že jsi vlastně věděl, že když vydáš další písničku, takže zase bude mít prostě milionový views. Mm -hmm. Jak můžeš něco takového vědět? No, když nějakým způsobem navnímáš, jak se chovají lidi, co chtějí, co se jim líbí, a umíš jim to doručit, mm -hmm tomuhle množství. A zrovna u hudby to je v úvozovkách jednoduchý, protože to není, že, si to, že to uvidí jednou a jako ne, ale to by stačí, když 100 tisíc lidí si to pustí 10 dnů v radě za sebou. No, nebo 10 krát. takže ty ani nemíříš na 1 milion obyvatel, vrstevníků, lidí atd. a tedy. Já nevím, co já to mám říct, bylo to jednoduchý, bylo to jednoduchý, protože so, je to re recept, mm -hmm ty máš ty ingredience, znáš, v jakém pořadí je tam máš dát, a chceš to z té trouby pánem vyndat dřív, než to spálíš a lidem jako potom mi přejde chuť. A já už jsem to jenom dělal takhle. Nuda. Dobře. No tak jo. Ale jako, já to fakt asi jako opakuju častokrát, ale ten hlavní point byl, pro mě už to všechno bylo moc stejný. Všechno bylo, vyber dobrou hudbu, která těm lidem bude znít v hlavě. Na to člověk asi musí mít cit, ale taky hodně štěstí. Taky scrollovat a Hledat a pouštět si jako stovky tisíce beatů, než si řekne OK, do tohohle chci něco napsat. Když píšeš text, musíš ho psát tak, aby byl zapamatovatelný, aby vlastně tam bylo něco, co ty lidi jako jim to bude zněle hrát v hlavě. Když song, chceš pojmenovat, ideální ho je pojmenovat tak, aby to mohli po, o, pojme, jako používat v mezilidský řeči. Mm -hmm. Mám Pětku se zblázním, kámo pojď ven. ne, se zbav. Zblá... Víš, jako, jo, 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 jo. chceš tohleto, aby furt tam měli jako něco ten háček na ryby, že chytneš a máš je. Mm -hmm. uh, což jsem nedělal u všech treků, ale u těch, uh, co jsem jako chtěl views, tak uh, si pomáháš uh, claim, uh, claimově, clickbaitově jako nadpisy článků v blesku a atd. Jo, takže jsem se držel tohohle receptu a tím, že jsem byl ještě v období, kdy ta monetizace nebyla tak velká, tak já jsem věděl, hezky bych se tím živil. Uh, kdybych si dokázal představit, jak moc to může poskočit, tak uh, bych možná zvažoval, si u toho ještě rok nebo dva nezůstat a čistě jenom z nějakého finančního hlediska. Ještě. Ale ta představa, že v 50 budu jako koncertovat, o, přemýšlet, jak zůstat relevantním, protože už bych byl tě, fotr mačeta, dorazí k nám do Hodonína a vystoupit, a mimochodem o, FC Hodonín na TikToku, o, follow, like a sledujte kluky, jsou skvělí, ale nechtěl jsem to. A do toho vlastně, co jsem uměl? Já jsem neuměl dělat hudbu, já jsem ji uměl prodat produkt, mm -hmm. který jsem vytvářel, a to byla ta hudba. A řekl jsem si, nebylo by zajímavější dělat vlastně jako tohleto, pro někoho s někým, mm -hmm. pomáhat vlastně využívat sílu sociálních sítí, influencerů a TD na to, abych uh, ukázal uh, nové plechovky od Coca-Coly s Avengers, abych. Který jsou boží, teda. Bylo uh, Avengers, ano. Uh, a Coca-Colu. Takže. Vin, vin, ale chtěl jsem říct, že vlastně to, co jsem dělal, jsem se rozhodl, že nebudu dělat jenom pro sebe, ale zkusím vlastně to monetizovat a prodat to ostatním. A zároveň mě to ještě o to víc bavilo, protože tato věc byla mnohem víc proměná a náchylná na změny, protože když o, Facebook, než se přejmenoval na metu, změnil algoritmus, tak buď zbyl jako... Ten early adopter, mm -hmm. co hned zkoušel, objevoval, zjišťoval, OK, fotka nejde, texty nejdou, musím video. Jak udělat video? Tyho, proč tamhle ten ten titulkuje video, nikdo jiný netitulkuje video? No, a, a začneš víš a musíš přemýšlet, musíš vyhodnocovat, analyzovat. A tohle mě na té práci baví. A to v tom vlastně marketingu a komunikaci bylo. Když to u té hudby to bylo. Uh, Dáš koncert, a díky bohu, když dojdou lidi, když ne, tak zahraješ aspoň pro těch pár lidí, a nahraješ nějakou skladbu, necháš natočit videoklip, dáš to na YouTube, a Spotify a další streamovací, tenkrát ještě Deezer třeba byl, a služby a uděláš kolem toho prostě klasickou komunikaci na sociálních sítích, možná k tomu dropneš nějaký merch, poprosíš kamarády, interprety, influencery, aby se v tom merči vyfotili, nebo jim zaplatíš, aby si je nafotil a použil to. Nuda. No No ale s tímhle tím mindsetem si přece nešel do, se zblázním, ne? Nebo jo? Ne, Protože když... do se zblázním jsem šel s mindsetem, že si chci poprvé v životě vyzkoušet, jestli když na tom treku budu sám, protože házetem bylo o dvou lidech a potom jsem vydal dva treky s Phoenixem, Zážeh a Vyprošťovák. A oba jsou taky boží, Za seba, děkujem. <laughs> a, tak jsem chtěl, zkusit něco sám? Budou vůbec lidi poslouchat Johnnyho mačetu? Budou vůbec chtít jako slyšet a doposlechnout si něco, co Jonáš udělá? Co se já budu snažit nabídnout těm lidem? Budou o to mít zájem? Asi jo. No a kde se to potom změnilo? Teda, protože zase já teďka hodně jako porovnávám Snapchat Instagram a se zblázním. Žal, mezi tím bylo jak, X, let. X let, já tomu rozumím. Ale když, když vlastně ty mě teďka spopsal, to, to jak jsi to pak navnímal a proč si vlastně teďka šel dělat nebo děláš ještě furt v tom notínu, tak v tom Snapchat Instagram to jasně vidím. Tam je to jasný, že jo, to bylo, teďka nechci plácnout rok, to bylo nějakej 2020, 2018? Hmm, spíš 2018. 2018. A, a že jo, byly tam, byly tam všechny ty trendy, které prostě ano. byly v té době, takže takže naprosto chápu, že, že to mělo tenhle, tenhle, tenhle ten, tu message vlastně. Ano, ten cíl. Ale když právě jsem to jako přetáhl zpátky, nebo i když jsem to jako v rámci rešerše dělal, tak si říkám, ty jo, se zblázním, byl vlastně jako trošku výstřel do slepa, že vlastně jako, my jsme to z půl hodiny po vydání chtěli smazat. <laughs> jako, když si dáš youtube.com lomeno Petr Simon, jako můj nejlepší mm -hmm. kamarád, to dal na svůj YouTube, já to ani neměl kam dát. On to natočil, on to sestříhal, on to prostě tři hodiny točil, pět hodin dával dohromady, aby to nějak vypadalo. My jsme to chtěli zkusit. To byla celá moje hudební kariéra, nebylo nic jiného, než že banda pěti kámošů spolu tráví víkendy, cestuje a má zážitky. Uh, jeden fotí, jeden je DJ, uh, jeden teda skáče na pódiu, uh, čtvrtý hypuje, uh, pátý pomáhá, s čím je potřeba, protože občas potřebuješ něco jako pomoc v tu chvíli. A celý to prostě bylo o párti přátel. A, a teď šly ty roky a najednou jsme někdo šel do Prahy, někdo zůstal v Hradci, někdo měl přítelkyni, neměl, jo, a tak mm -hmm. do. A z té klukovské zábavy, což furt album Snílek byla klukovská zábava, jako tam, já když chci vzpomínat na nějaký období nastěhování do Prahy, tak si pustím to album, protože tam to všechno je, jako jen se válím a spím, když jsem vzhůru takým, to je takhle já jsem žil život. Když, uh, prostě, no, jako, v, zpátky do školy, jmenuju svoje kamarády ze střední, kterými v té době vlastně jako chyběli, protože spolu čtyři roky den co den trávili čas. A najednou já šel do Prahy, tam jsem poznal samozřejmě jiný kamarády, ale prostě tahle ta banda uh, mi prostě jako najednou chyběla, protože to byly super kámoši a zůstali někde jinde než já. Takže i tohle byla furt jako tam nebyl žádný kalkul, jenom jsem se snažil, když už to dělám, vytěžit z toho co nejvíc, aby nám to zaplatilo nájem, abych si mohl koupit nějaký dobrý jídlo, častokrát právě pizza nebo burger, jo. žádná jako si za 1500 pro jednu osobu, ale... Byl taky období, kdy jsme prostě na tom bytě ve třech jedli pitlí krejže s kečupem, prda, nic jiného nebylo. No jo, protože prostě nedorašli lidi na koncert tím pádem nemohl být honorář, nebyl honorář, zaplatíš nájem, no tak moc peněz ti v tu chvíli nezbylo. Ale jak šel ten čas dál a dál, tak najednou tam přestalo chybět to něco, ta výzva. Jako, já jsem měl třeba i nějaký jako release date, dneska jsem tomu říká content kalendář, kdy prostě jsem věděl, že za 14 dní v neděli vyjde videoklip. A k tomu, než vyjde videoklip, musím udělat tady nějakou předfázi komunikace a potom udělám tohle. A najednou byl víkend, protože v to bylo období, kdy se v pátky večer nebo v neděle vydávali videoklipy. A najednou prostě v neděli týden dopředu člověk, interpret jeden, vydal videoklip a já byl jako, hm, sestřelím mu views, vydám to o týden dřív a jenom tím, že to vydám, tak prostě on se nedostane přes nějakých 150 tisíc views, protože tu pozornost si ukradnu. Vím, jak na to, prostě rozjedu teďko jako facebookový statusy, začnu tweetovat, sdílet tohle a tamto, vydám to a ty lidi, protože jsme měli podobnou cílovou skupinu, prostě si stáhnu k sobě. Mm -hmm. Dělal jsem i takovýhle věci, protože vlastně, dejte mi souper na tom digitálu, jo. A nebyl tam, nebyl tam prostě, tyjo, jo, ani to nebylo období youtuberů, dobře, Google si v tu chvíli nějakým způsobem namazal nutelu na obličej, ale to nebyla konkurence, ty kluci a holky dělali úplně jiný content. Mm -hmm. Já jsem prostě neměl kadenci jednou týdně video jako Mad nebo dvakrát, třikrát jako oni, já měl prostě jednou za tři, čtyři měsíce vydám nějaký videoklip, a když to dobře půjde, tak to bude mít tolik views, že přijdou městské slavnosti, festivaly, kluby, objednají mě, a my zase s kamarádama sedneme do auta a pojedeme jako do nějakého města dělat zábavu. Ale prostě ten čas šel a najednou tam ta klukovská zábava začala chybět a do toho víc a víc mě začal bavit ten marketing a přemýšlení. Teď už jako jsem i o tom začal číst nějaký knížka, a začal jsem si říkat, je OK, Gilvy byl docela frajer, sice nikdy nerepoval, ale Uměl to, uměl prostě vydat insertní text, který vypadal, jako kdyby to napsal novinář chytrý. To jo. Co bych mohl udělat já v digitálu, abych vlastně jako na tom Facebooku, Instagramu, Twitteru v té době, později i Snapchatu o, získával ty plusové body pro sebe, v budoucnu pro někoho? Přátelé, my jsme se bavili o sponzorech. Já bych dneska chtěl zmínit a poděkovat dvou určitě. Bych chtěl moc poděkovat Coca-Cole za to, že nás propojili, že jsme se tady sešli, takže obrovský díky. No a druhým sponzorem uh, jsou svíčky CZ. Uh, ty nám vlastně dávají do podcastu takovýhle překrásný oný svíčky a Jonáši. Oni nám poslali vlastně vonou svíčku i pro tebe. Já doufám, že to máš rád, protože vím, že s tím lidi jak jako bojují nebo se dělají na ty tábory milujou, nemilujou. Takže doufám, že uh, ti bude vonět a že si třeba dneska večer při PlayStationu nebo při koukání na oh, čtvrtek, takže dneska byla Love Island, tak třeba při Love Islandu zapálíš. Tak Děkuji mnohokrát, jak tobě, nebo vám tady, tak uh, vašim partnerům a jak říkáš, díky kokakole, jsme se potkali uh, poznali, protože nás propojila a já jim děkuji. Já jsem si žil fakt krásný období ve svém životě. Bylo jim, jako, to je můj love brand, fakt to miluju, i když marketingově je nejhorší slovní spojení love brand, nikdo se to vytvořit love brand, ale já kolu prostě miluju a jenom ta možnost být tváří téhle značky a podílet se na těch kampaních, to je, na to budu vzpomínat dlouho. Jsou tam neuvěřitelně milí, hlavně ty lidi, jako co to řeší. Nebo nevím, jestli jsem třeba já měl zrovna štěstí na ty jejich zaměstnance, ale všichni byli milionoví, všichni vyšli stříc a vž vždycky řekli: já říkám, já bych chtěl toho Jonáše říká do toho podcastu. A oni řekli, není problém, propojíme, hnedka to bude. A druhý den jsem prostě měl v mailu tvoji e-mailovku a už jsme byli v kontaktu. Takže fakt obrovský díky a i díky za to, že nás zásobujete teplickou naturou. Je to super, děkujeme moc. My jsme se vlastně díky tomu všemu a díky tomu zmiňování views dostali k tomu, co děláš dneska. Dneska seš vlastně, můžu to jako se sumarizovat a říct, že seš, market nebo? Můžeš. Prostě Dělá marketing. <laughs> no a ty to děláš, že jo, nebo takhle. Kolik marketáků je dneska v Čechách? Protože dneska, podle mě, když to projíždím, projíždím LinkedIn, projíždím Instagram, projíždím Facebook a dneska je každý druhý marketák mě přijde. Jasně a tenhle není marketák, tak je minimálně social media expert nebo specialista, <laughs> protože má Instagram ve svém telefonu a už si jednou stáhnul TikTok. Spousta marketáků je to skvělé řemeslo, kdy i když nic neumíš, tak minimálně můžeš říkat, že a vy neznáte cíl naší kampaně, takže nemůžete říct, že byla špatně udělaná. Vy vůbec nevíte, na jaký KPI jsme mířili. Uh, takže lidi, co umějí hezky mluvit, to dokážou vždycky okecat. A když nejsiš přímo součástí toho týmu, tak nevidíš, jak performují oni, a co umějí přinést tomu týmu, co umějí přinést té firmě, jak moc oni pomohli, nebo jestli se jenom vezli. Uh, za svou kariéru jsem poznal spoustu lidí, kteří vlastně říkali, no a tenhle projekt jsem dělal, já pamatuji si tam, jsem jako vymyslel. A najednou zjistí, že nevymyslel. Jako omylem jste někdo šel okolo, když ta parta, co to dělala, to dělala. A vy jste si to dali prostě na LinkedInu za CV, nebo bez nějakého papírového CV. <laughs> a HR to prostě neprokouklo jako dneska je spousta marketáků. Každý, svým způsobem je marketák, tak jako doopravdy, a teď jako bez ironie, každý je dneska influencer. Jenom se baví, jako, bavíme o tom, jak velkou masu lidí ovlivňuješ, oslovuješ. Je to 100 000 lidí, je to 5 lidí. Jako, I pokud vlastně jako pět lidí přesvědčíš, aby dneska šli a koupili si tuhle knížku pro jako zajímavá, tak si influencnul, ovlivnil si. Jo, na sdíle z mám kód slovovejdy 20% do, do Zalanda. a už to tvůj kámoš, influencnou z kámoše. Mm -hmm. jo, takže všichni jsou dneska influenceri, protože jsou na sociálních sítích, ale i v reálném životě. Jako pamatuju si, když já byl kluk, tak ano, Tomáš Rosický kvůli tomu, že byl jako hvězda za televize a magazínu a tak dále, ale prostě i třeba v našem fotbalovém kroužku, klubu, když byl kluk, který mu ten fotbal šel líp než mě a rodiče mu koupali prostě Nike, jako kopačky, tak já jsem říkal, jaký nechce pláťáky, to je prostě, mm -hmm. já, já, chci mít jednou kopačku, jako má on, protože to bude těma kopačkama. A vlastně mě jako influencnul a, a nemusel sdílet, jo, nejlepší boty, tuhle sezonu jsem dal 30 gólů, prostě ovlivňoval nás, protože byl nějakou autoritou, ne nedorma, byl kapitánem a tak, jo. Takže všichni jsou marketáci, a někteří extrémně špatní, Miluju to, tak jako miluju bizarní věci, jak miluju bizarní markeťáky. A někteří jsou dobří. A ty dobří, ty jako takhle, ty nejlepší nejsou vidět. Takže mám ještě hodně co dělat, abych byl mezi nimi. <laughs> co, co, co je podle tebe definice bizarního markeťáka? Nebo co si pod tím můžu představit? O osobu, která se častěji pišní cizím peřím. Já jsem udělala, já jsem udělal, já jsem zvládl. Ne, byla to týmová práce. Mm -hmm. o, Víc mluví o své práci, než práci dělá, mm -hmm. tom to milu úplně nejvíc, jo? že ty přesně víš, jako co a jak, ale nevíš, co v tom, co ta osoba dělala, vlastně byla její práce náplně, anebo se to tváří, že vlastně všechno, což je furt ten bod jedna. Uh, bizarní marketák je uh, osoba, která uh, se před pěti lety rozhodla, že začne dělat uh, music, lomeno TikTok videa, uh, točila tam, jako, jako, by ten TikTok byl v roce 2024. Je to hodně o tom způsobu, o tom jak, ale vždycky je potom ta hranice toho, že ty někoho slovně napadneš a řekneš, to je blbost. A on vlastně najednou začne argumentovat, ale ty nevíš, co my jsme tím chtěli dosáhnout. Jako vy jste chtěli naštvat lidi? To nemůžeš vědět, třeba jsme chtěli třeba jsme chtěli, protože špatná reklama je taky reklama. Takže tím, že jsme naštvali milion našich zákazníků, jsme možná splnili cíl, který tato kampaň měla. Jo, takže těžko soudit, ale když máš nějaký jako selský zdravý rozum, podíváš se na to, co se děje a vidíš, kdo se, za tím, kdo se tím jako chlubí, místo aby řekl, hele, podělali jsme to, nebo ty na tohle jsme zapomněli a najednou to spustilo kaskádu věcí, protože neumíme předvídat, tak jsou jako egoisticky postavený za nějakou komunikační linku a tomu já už říkám jenom bizár, že neumíš vlastně sklopit tu hlavu a říct, pokazil jsem to, sorry. Prostě tady máte case tady o tom, co se mi nepovedlo. Všichni vidíte, že se mi to nepovedlo. Tak jako nebudu vás přesvědčovat, že jste vy ty blbí, co to v tom nevidí. Protože já jsem nejlepší člověk a jsem chytřejší než vy všichni, kteří to děláte tisíc let a máte o sto tisíc kampaní víc. Hmm, je jich hodně. Špatná reklama je taky reklama. Není to spíš výmluva dneska už? Ale asi jako o otáz... ta. Špatná reklama je taky reklama, když víš, jak z toho průšvihu vybruslit, abys na konci byl na lepším bodě, než jsi mohl být. A to už umí jenom pár lidí. Ale ano, mluví se o tobě, často se na to zapomene. Vstup About You na český trh vlastně dneska si myslím, už si vzpomene málo kdo. Jo, jak, jak, no... Nevím, nevím, nevím. Jo, a to je, to je přesně ono, že jako nejlepší krizová komunikace je nevyjadřovat se a nechat tomu čas lidi zapomenout. kor v dnešní době, jako tam, na co trvalo jako zapomenout měsíce, půl roku, tak vlastně vem si, stáhnu to na influencery spíš, mm -hmm. než nějaký reklamní kampaně, nějaký influencer udělá extrémní průšvih a ty už za tři dny nevíš, že ten průšvih stal prostě stalo pět jiných průšvihů. Jo, a to stejný vlastně se stává v tom marketingu, v té komunikaci těch značek. Jsou teda jako extrémní přešlapy, ale potom častokrát stačí klid, normálně v pohodě, lepší dneska nedělat nic, než to pokazit ještě víc, aby tam naběhly trolové mýmeři a vlastně nás jako ugrilovali na naší neschopnosti. A tohle taky spousta lidí neumí vlastně udělat si ten odstup a říct, ty vole, posrali jsme to. A Teď se jako uklidníme a neuspěcháme to. Někdy nemůžeš mlčet do nekonečna, no protože ta veřejnost si žádá ten názor jako vyjádření proti pol, ale zase v té komunikaci, kdo řekne první verzi, vyhrává. A tak ty už se pak jenom bráníš, do už to je no, to prostě to jenom si vymyšlí, mm. tak to není, takže když nejseš prvním nositelem myšlenky, jo, má to spoustu pravidel, zákonností a, a to je právě to zajímavé, že vlastně to, jo, vrátím se ke golfu, kde to dneska ráno, ty můžeš trénovat úder jednou holí milionkrát. A stejně v té hře na té jamce X tě to dostane do situace, kde jsi doopravdy ještě nikdy nebyl. A musíš přemýšlet, jak to co nejméně pokazit. Protože ty víš, že to pokazíš, ty víš, že to nezahraješ tak, jak bys chtěl. Ale říkáš si, jak to co nejméně pokazit. Já fakt chodím k patu a říkám si, nepatuju do jamky, já teď patuju k jamce a já to dohraju až tou druhou ráno. Ale prostě nejdu, nejdu to urvat. Moje taktika. Jo, Každý máme nějakou taktiku i v tom marketingu, v tom životě a to A nevím, která je. No Rozhodně nevím, která taktika v golfu je správná, první nejde. A nevím ani, která je správná v marketingu. A to mě baví. protože to furt musím hledat, furt se musím učit. Furt jsem v té situaci, kde jsem ještě mm -hmm. nebyl. A pár z nich už jsem si zažil, tak minimálně můžu říct: Hele, tenkrát jsme to řešili takhle. Tenkrát s tím týmem jsme to. Neříkám, že to máme zopakovat, ale tohle je naše zkušenost, já jsem u toho byl, třeba díky té zkušenosti někoho napadne, jak to zlepšit, anebo si z toho vezme to dobrý, nebo se minimálně vyvaruje těm chybám. Milu marketing. Já to vidím, já to vidím. Říkám správně, když řeknu, že v notínu obhospodařuješ nebo obstaráváš ten, ten influencer marketing, Ne. Ne, a veškerý aktivity na mladý, mhm. ale neřídil jsem nikdy social media tým ani influencer tým, protože no týno působí v 27 zemích. Jasně. Ty v těch zemích máš aktivní sociální sítě a zpřátelený influencery, takže to jsou dva týmy, které byly v oddělení brandu a můj tým měl na starost doopravdy vlastně jako rozšiřovat cílení na mladou cílovou skupinu, což, ale k tomu jsme potřebovali jak social media, tak influencery, tak eventy, tak vlastně jako produkční tým, spoustu dalších jako zpřátelených přátel kamarádů a za měsíc už bývalých kolegů, bez kterých bychom to nikdy nedali. Protože zase, myšlenka, vize a nějaký plán, strategie ti nestačí, ty potřebuješ exekuovat, dělat, testovat, zkoušet. Na tomhle trhu funguje toto. Je šance, že to aspoň z 80% uspěje tam, ať to má, můžeš použít, nebo to je fakt tak rozdílný, je, uh, že musíš jinak lokalizovat, musíš k tomu jinak přistupovat a zároveň i skvělý. Jsou trhy, kde to jenom překlápíš, prostě předěláš texty a to, ale zase to není, to není žádná novinka. Tohle vyzkoušelo, zažilo x tisíc lidí přede mnou, který jako byli na třech, pěti, sedmi trzích my jenom na 27, no. Firma, ne my jako tým, jo, to firma je neuvěřitelně skvělá a úžasná. To je jako klobouk dolů. Ne, zase, opět, neuvěřitelný zážitek v tom životě být v nějakém jako uší vedení firmy, která dělá takovéhle věci. Prostě takhle nesmírně roste oproti trhu, oproti trendům, oproti konkurenci. Wow, prostě fakt jako zajímavý, strašně zajímavá zkušenost protože, OK, tak ty, ty ty, vedeš vlastně tým lidí, který, který, který řeší tu komunikaci k těm mladým teďka a furt, furt vlastně je tam v úvozovkách taková ta nálepka mladý, mladý, mladý. Bereš do týmu mladý lidi, nebo jak starý máš tým vlastně? Mm, nejsem tam nejstarší asi o rok. Zbytek je tak o 10 let mladší než já, mm -hmm. 20, 23. A beru mladší lidi hlavně jako z jednoho prostého důvodu, protože mám zase nějaký moje životní pravidlo je, když máš možnost někomu pomoct, dát příležitost, tak to udělej, protože mě hrozně štvalo, že to, že mi lidi tu možnost jako nedávali, ne všichni, pak se někteří našli. A já jsem to nechápal, jakože, protože se neznáme, protože nemám finance, Teď ten produkt je dobrý. Proč se se mnou o tom nechcete bavit? Protože jsem jako moc mladý, fakt je to problém, častokrát byl. A to ještě furt si myslím, že mám výhodu, že jsem chlap a ne ženská, protože bych možná příležitosti fakt měl výrazně mít. Mm -hmm. A Takže moje pravidlo je, když něco děláš a můžeš to naučit mladého člověka a pomoci mu tím v té kariéře, v rozhledu a tak dále, tak mu tu možnost dej, protože třeba nikdy jiný to neudělá. A zároveň, kromě tohohle, že vlastně ty lidi potom jsou vděční, snaživí a fakt jako makaj, ale to příklad od příkladu. Jsou lenoši, jsou ignoranti, jsou, jo, ka každý jsme nějaký, já jsem nějaký, bože, a rozhodně jsem nějaký byl a dneska jsem úplně jiný a bůh, jaký budu za pět let. Ale druhá věc je, oni to žijou. Oni ten TikTok stejně budou scrollovat. Oni stejně se po práci zvednou, budou za kámošema a budou tam řešit ty věci, které nás jako firmu zajímaly, protože jsme na tom chtěli nějak stavět, Využívat toho, jet na té vlně. Těch vlně je 10, a my jsme si chtěli vybrat tu nejlepší, kterou jako a na týdle se sveze, Na tam ty kašla, Ale tahle, ta je naše. Ta je pro naše zákazníky, tohle jako no vlna a na rem. A pro ty mladí lidi to je celý jednodušší. Jako historicky jsem v tom přes 10 let a bylo období, kdy jsem byl 15-16 hodin denně na telefonu. A ty jsi blázen, snad ti za to dobře platí. Říkám, to je úplně jedno. Já.

vzdělávám v tom, jaká je nálada ve společnosti, jak funguje ten obsah, jak má obsah vypadat, jaký sentiment mají ty influencery u té cílové skupiny. To, že má někdo 300 tisíc views, neznamená, že nejsi v kolonce bizár. To, že, jo, že vlastně ti lidi jenom nezajímají kvůli drbům. Je to real influencer, když nazdílí něco, tak ty lidi jdou a udělají to jako Nikol Štíbrová, prosím, pomožte a lidi pomůžou. Nebo spíš jako nějaký bizarní influencer, který ho sleduješ, protože to je téma u stolu, kde se potom s má ve třídě, hospodě v hospodě, o tom vlastně jako chceš bavit. Takže jsem tohle co dělal a dneska už na to nemám čas, ale zase, nem, jako nemám na to čas, v mém kalendáři bylo 10-12 meetingů denně. Teď ty jako meetinguješ, potom se na ty meetingy připravuješ, potom připravuješ nějaký dlouhodobý cíle a aktuální věci, vyhodnocuješ ty věci. Jestli jsem dneska kolem pěti hodin denně, díky bohu možná, spíš mí na internetu, tak je to jako vlastně wow, když to ty mladí lidi to žijou. Mm -hmm. Oni sedí a mě ani nevadí, když jsou na poradě a scrollují si u toho něco, čtou, protože možná si přečtou něco, co najednou zvednou hlavu a říkají, hele, věděli jste, zjistili jste a víme, víme první. Jak říkala Prima Sianen, kde jste byli když? <laughs> jo? A, a, zase vidím najednou v tu chvíli, vedu ten meeting zajímavě, promítám zajímavý data, a dobře, když tě to nudí tak, a je to důležitý, tak samozřejmě, hele, sorry, telefony prostě na stůl a teď se koukáme, reprezentujeme si jako nějaký data, z kterých budeme vycházet. Nebo jsem nudný přednáší. Si víš, je to taky jako škola. Udržet si pozornost mladého člověka je výrazně těžší, než si udržet pozornost prostě těch starších, kteří jsou naučený. Jo. Možná v hlavě jsou jako, jo, až přijdu domů, posekám zahradu, zaliju si kafe, sednu si k výměně manželek. Ale na těch mladých to vidíš, oni ti to neodpustějí. Oni se prostě sednou a seš nudnej. Mm, já vím, dík, musím na tom zamakat. Děkuju. A, a mají taky úplně jiný nepolitikařej nejsou jako, no, já bych za pět let chtěl být taky direktor v této firmě. Mm -hmm. nebo ti za pět let budou úplně v jiné firmě. A vidí to, vím to, já ví to, oni ví to všichni v té místnosti, takže najednou ten filtr nemají. Nemusí být jako, mm, jo, dobrý vlasy. Já nemám vlasy, nemusíš kecat. Jo, víš? Jasně, rozumím to. A mám to rád, tohle, to jako tu upřímnost, přímočarost, to jako, jsi boomer, jo, jestli to v tom nevidíš. OK, nevidím to tam, jsem boomer, pojď mi to vysvětlit. Takže mi to naučí jo, dávají priority úplně jiným věcem, než, když to řeknu blbě, lidi na mém levelu v té firmě dávali. Mm -hmm. A než lidi v mém věku dávali, jo, mají vlastně, jejich život naplňují jiný témata. A ty, když chceš cílit na ty mladý, tak musíš o těch tématech vědět. A mě už se dneska, mě se i těžce navazuje vztah s, s novými influencerama. jako těm influencům je od 10-12 let méně než mě jako já, když přijdu na tu párty, tak ty jo, dědek dorazil. Když by se nás chtěli, tak <laughs> co tady bude dělat, jako jo. Když to, když řeknu někomu jinému, kdo je přesně v jejich věku, náplní tvý práce bude, že když na tu párty, s se s těma lidma, protože o, cena za tu spolupráci následně klesne o 20-30%. Mm -hmm. Jo, OK. To zní jako práce snu. To je práce snu. Už je si to. To je hustý, jako tenhle ten mindset, mindset je podle mě jako neuvěřitelný. Uh, já jsem žil z Broumova, už jsme si to říkali, a já, když jsem vlastně procházel Broumovem nějakýma firmama, pak pak Hradec, chvilku nějaká práce, a vlastně já jsem tenhle ten mindset zažil u spousty firm až tady v Praze. Jo, tenhle ten, tohle to prostě OK, dejme jim šanci, ať se ukážou, když budou dobrý, tak samozřejmě necháme si, a když ne, tak vymyslíme, co a jak dál. Je to teda podle tebe, mimože mimo Prahu, Brno a všechny tyhle ty velké města, je to spíš taková jako mediální nálepka, potřebujeme mladých, chceme dát prostor mladým? Ne, je to o, je to n -n -n. je to i o tom, že mladý člověk, když ho pro tu věc natchneš, tak tomu věnuje značnou část svého dne. Dospělý člověk, který má rodinu, má nějaký závazky, hypotéku, dítě na soukromé škole, splátky a tak dále. Tak častokrát nechce a ah, jsou čtyři, jdu domů a už ve 3.50 je zbalený, jenom čeká, než se jako odpípne v ubozovkách. Je tam úplně jiná energie dělat ty projekty. Prostě v určitý fázi se lidsky dostaneš do životního nějakého nastavení, že už tomu nedáš víc, než bys měl, protože asi práci už nezměníš. Budeš rád, když tě nevyhoděj. Už chceš mít ten pravidelný příjem, naučil se dělat to, čemu se věnuješ je ti to blízký, možná je to vlastně trochu baví, máš milý kolegy, občas je to silně štvé, ale to k tomu patří. A ten mladý člověk najednou je dravej, mm -hmm. je extrémně dravej po těch informacích, zkušenostech. Čau, já vím, že skoup, najel jsem tě na tohle 100, ale co jde vyzkoušel i tohle? Tyho víkendy mám volný, to bych mohl. Řekni tohle někomu, komu je 40. No to já už ale ve 4.30 vyzvedávám dítě ze školky. A je to správný, vyzvedávají dítě ze školky. Sám jsem to jako zažil. Je smutný, když jsi poslední dítě ve školce, protože mamka prostě musí něco dodělat, no, a nemůže vyzvednout, kor, když jako je samoživitelka. A tyhle mladí lidi mají ten drive, mají ten chtíč potom poznávat, objevovat a možná prostě časem to z těch lidí vymizí. Nebo je víc lidí, z kterých to časem vymizí, než ty, kteří si jako tuhle energii a chuť potom objevování jako udržej. Jo, zase nějaká moje zkušenost jít za těma seniornějšíma lidma, ne věkem, ale zkušenostma, což často se váže i na ten věk, a být čistě jako čau, jakou poslední knížku z odboru si četl, kterýmu se věnuješ. Co bys mi doporučil za poslední půl roku, co vyšlo si přečíst? Jaký podkaz, Kde bereš informace? Na to já nemám čas ten mladý člověk, ty jo, čau, parto, slyšeli jste tenhle ten podcast, mm -hmm. ten podcast má čtyři hodiny, jak jsi ho mohl pustit? Tak si to pustíš 1,5 rychleji, ne, přitom ještě jako hraješ Fortnite a scrolluješ TikTok, protože, protože můžeš, no, jestli... umíš, znáš to, je to tvůj denní chleba. No a proto si myslím, že jako ty a nebude to jenom Praze, je, to podle mě o jedincích, který vlastně jako vidějí ty příležitosti a zároveň nevysajou to z tebe, ale učej tě tak, že si jako uvědomujou, že jednoho dne přijdeš, ten mladý člověk podá jim ruku a řekne děkuju, já jdu odům dál a je to naprosto fair, je to naprosto OK, protože ty dvě strany si pomohly tak, jak mohly a má to nějakou dobu spotřeby. Nemůžeš, jako když ho vyždímáš, seš nevím, jak to říct slušně, řekl bych x prostých slov, tohle se prostě nedělá. Máš být učitel ty pro něj, on pro tebe. A jednoho dne dojdete do stavu, kdy si řeknete, už si nemáme co dát, a je to v pohodě. Není to svatba, není to na celý život, protože kariéry se rozdělují. A díky Bohu za lidi, co takhle vidějí a pomáhají těm mladým lidem. A díky za ty mladí lidi, který vlastně ten drive mají a mají tu ochotu. A známe taky spoustu mladých lidí, kteří se spokojí s s něčím, s nějakým levelem, prostě narazej na ten strop a už nechtějí. No, já mám prostě tady dva Instagramové profily pro tyhle dvě firmy, každá firma mi za to dá 20 tisíc měsíčně, já mám 40 tisíc měsíčně, mi to stačí. Říkám, ty bys nikdy nechtěla, nechtěl víc tým třeba pěti lidí, který se stará, vymýšlí tu strategii. Ne, proč? Já tady udělám jako haha -ha vtipný storíčko, vymyslím nějaký content, svezu se na nějakým TikTokovým trendu, bum, si tomu stejně nerozumějí a těm lidem to stačí. A já mám rád ty, kterým to nestačí který jdou a řeknou: Víst pětičlenný tým? Co bych měl udělat pro to, abych vedl desetičlenný tým? Jak složitý to je dělat v Čechách i na Slovensku, když jsme si docela blízko. Jo, A, a už jdou. Proč mít jenom pětičlenný tým? Proč dělat jenom Instagram? Proč dělat jenom Instagram a TikTok? Teď vlastně to je součást nějaký digitální strategie. Jak vzniká taková strategie? Proč jsme se rozhodli, že použijeme TikTok v této kampani? To by mě docela zajímalo, šéfe. Jo? A díky bohu za tyhle lidi. Mm -hmm. Co se jako ptají, jsou zvědaví. Za tu zvědavost z nich. To je moc, hustý. Moc mluvím, ne, co? Já se, já, já, protože když to přetáhnu na nás, tak, tak říkali jsme si to před natáčením, studentský projekt, potom první nějaký rebrand, teďka vlastně letos v letě jsme za, to, za, sebou měli fakt jako, fakt jako náročný rebrand, protože ještě startujeme k tomu nějakou dokumentární sérii, zůstaňte s námi, rozvíte se brzo víc. Uh, takže, takže, jako pro mě to jsou hrozně cený informace i nebo i z, tě, i z těch, rozhovorů jako jiných, že teďka, uh, teďka, že máme tebe jako hosta, ale měli jsme, měli jsme třeba toho Honzu Tunu Strutnova, že jo, jako hosta, ten, ten zase říkal nějaký pohledy skrz tu novinařinu nebo skrz jak to víst. A teďka přece i ty, když, nebo, nebo respektive já, ty, když tě poslouchám, tak přemýšlíš nad tím, OK, tohle mě dává smysl. Tohle bych potřeboval udělat tady teda. Tohle to se musím poradit s týmem, udělat tamhle. protože teď, když už máme fakt hezkou, já musím říct, že jsem hrozně pišnej na Matyho ještě jednou díky, za to, jaký ten vizuál tomu všemu udělal, tak samozřejmě čeká tě měnění nějakých textů a všeho. Ale chceš, aby to vypadalo jako celek, jako profesionál. Nepotřebuješ, aby byl hezký jako náhleďák, ale test stál prostě text stál, že jo, zaprt. Takže je to, jak říká, No, je to furt zkoušení a furt kupa jako nových věcí a teďka ty to vlastně musíš dělat, že, nebo nemusíš, ale děláš to jako s týmem a děláš to, děláš to vlastně jako pro mnohonásobně větší firmu, než je našich prostě dva a tisíce že jo, odběratel nebo, nebo, respektive nějakých 100 tisíc oslovených účtů za měsíc. Takže já si vůbec jako, a ještě ve 27 zemích, prostě já si nedovedu představit, jak to by ta hlava musí furt jako šrotovat a, a naprosto rozumím tomu, když přijdeš domů a řekneš, Hele, já prostě cítím, že mám těžkou hlavu potom dní. Jako dovedu si to představit, vníma, vnímají to lidi kolem, když jako ře... dneska už asi jo, ale kdybys to řekl pět let zpátky, prostě hele, dělám tohle to, tak oni by ti řekli, to není vlastně jako skoro práce, ne? Jasně, tak to mi. Já vlastně jsem dělal dva roky v notínu, předtím jsem dělal dva roky v agentuře a chvilku předtím jsem nastoupil na Karlovou univerzitu jako učitel, kde vedu. Ještě učíš? A, ano kde vedu vlastně jeden předmět a až tenhle ten moment pro mamku znamenalo, že mám práci. Řekl, takže co děláš? Ty chodíš za firmama nebo do kaváren a tam radíš lidem, co mají dělat. Jo? Nebo s nima pracuju na tom, na reklamě máme. No ale ty nemáš stůl nikde, že bys řekl, já přijdu tam, tohle je můj stůl, tady dělám práci. I když hlavou, ale dělám práci na tom, říkám ne, já nemám já nepracuji pro jednu firmu, v té době jsem byl freelancer, já pracuji pro x firm. No a, no víš, a už jsme se jako zaseká, ale jakmile jsem nastoupil, mamka, takže jsi učitel. A já, ano, maminka, jsem učitel. Tak to já řeknu holkám v práci. A řekni, klidně jim to řekni. A když jsem šel do agentury, jako ona, máš tam stůl? Říkám, mami, mám tam stůl. A jsi tam od pondělí do pátku? Říkám, někdy jsem tam od pondělí až do pátku. Takže jsi našel práci, říká mami, má práci. Konečně, Jony, já jsem konečně spokojená, že máš práci. Moje mamka je zlatý člověk, miluju, je skvělá a úžasná osoba, ale přesně je to určitá generace, která byla nějak nastavená. A před pěti lety to, co jsem dělal, by lidi asi řekli, takže ty vymýšlíš, jak lidem na internetu prodat parfém. Wow, to musí být těžký prostě teda vemeš parfém a napíšeš tam stojí 100 korun, kupte si ho. A já, jo, přesně tak to funguje, protože je to jediný parfém na internetu a ty lidi vůbec nemají rozhodovací paralýzu, který od koho si koupit. A máš pravdu, nemají ani jinou možnost. Oni se nemůžou sebrat a jít do Teta Drogerie, DMK, Rosmanu, Sephory, k Douglasu. Oni mají prostě jenom na týno. Takže takhle jednoduchý život my máme. Jo, takže ano. Uh, ale svět se mění, uh, lidi takhle nejenom v podcastech a v novinách o té práci jako a tím vlastně jak pouštějí ty lidi pod tu pokličku, tak si jiný lidi říkají, ty jo, OK, to asi vlastně není sranda. A jak to z toho Brna prodáte Maďarům? Co vy víte o Maďarech? No to je stejný, co víme o Finech, který to prodávám. <laughs> víme. A, jo, ale ano, před pěti lety by nikdo nechápal, že přijdu domů a jsem unavený. Lidi, co se živili jako fyzicky náročnou mm -hmm. práci, byl jako, ty neděláš těžkou práci. A já jsem vlastně neznal tu míru mentální únavy, do které můžu dojít před notínem, protože vždycky si myslím, že jsem měl jako nějak náročnou práci, ale tohle, tohle bylo jako ve skvělým způsobem jako v dobrým myšlence hardcore, protože já jsem fakt byl jako v mentálním stavu, kdy jsem nemohl číst, nemohl jsem konzumovat žádný obsah, já jsem byl prostě jako tam nic nebylo. já byl jako wow. Jo, a, a zase, bylo super najednou, mi jako pomáhali nějaký věci, jak tu hlavu refreshovat, ale pak zase byla otázka, kolik ona těch informací unese. Jak, jak, jak je tam udrží, jak je umí vyhodnocovat a zpracovávat. Dneska extrémně zapomínám. To je jako fakt můj trouble. Mám tři druhy deníků, do kterých si píšu věci. Mám prostě A4 na kreslení nějakých roadmap, strategií, mám A5 na zápisy z meetingu a mám kapesní do zadní kapsy, když jdu a něco mě napadne, takový ten. Jo, jak detektiv. To mě no hodně. Ano, ano. A tam si píšu nějaký jako rychlý news, momenty, myšlenky, co mě napadnou aby to někde bylo, protože ta hlava už to najednou neudrží. Já nevím, jaký víc trénovat, musím, teď potřebuju, no, uvidím. Je to furt škola, sám se sebou, sám v tom oboru, super jako zajímavý pro mě, jako pozorovat to je vlastně neuvěřitelný, jak kupa lidí, kteří dělají nějakou takovouhle práci že, a tráví kupu, kupu, času, ať už to jsou tablety, počítače, telefony, tak, takže vlastně stejně přejdou k tomu old schoolu, co, co, jsou ty, denníky a psané slovo, protože, protože my taky, když jsme začali a dělali jsme si, dělali jsme že, všechno, ať už to byl střih a, a prostě ty věci kolem, nebo jsem nastoupil do práce a, jako obchodák, že, tak všechno jako přes počítač, maily, poznámky elektronické a pak vlastně zjistíš, jako je to hezký ale pak prostě přijdeš domů a znova koukáš do té obrazovky, znova děláš tohle, to prostě potřebuješ to mít napsaný, napsaný, na tom papíře a protože víš, že vlastně je tam přidaná hodnota toho, že to nejenom, že si to zapíšeš, ale prostě, že ho zase se ti to bere i do toho podvědomí a už s tím vlastně můžeš pracovat dál, to je jako neuvěřitelný. A mě baví dělat si ty různé šipečky, smajlíky, spirálky, <laughs> víš, kresly, čtvereček, blok, domeček, tohle to na tohle, tohle to sem. No, mě se baví s tím vlastně jako hrát. No každopádně ještě jsem chtěl říct, že je úplně brutální, jak, ten, jak ty východní Čechy jsou hrozně podobný, protože když jsem doma vysvětloval, že chci dělat podcast, tak tam mi říká, a kdo dělat to zaplatí? A já říkám, no tak jako samozřejmě si na to zkusím sehnat nějaký sponzory, že jo, a když prostě to bude úspěšný a ono bude, tak YouTube. A táta mi říká, no kde na to vezmu peníze? Mm -hmm. Říkám, hele tati, to je takový jako složitější, oni prostě, že jo, reklamy a tohle to a prostě za x tisíc jako sklídnutí máš tu, máš peníze, reklamy, že jo? Ano. A on, a on říká, no a kde je ta odvedená práce za to teda? A já říkám, no, to je to video, to je to jeden upload Přesný, a všechno. Že jsi přitáhl ty lidi na ten YouTube a byli s tebou nějak Přesně, krás? a táta je milion, jak říkáš, já mám milionový rodiče, ale táta by od 15 let, byl od 15 let vlastně kameník, že jo? Takže, jak říkáš, prostě člověk naučený na tu práci, když vlastně po těch 8 hodinách něco oddělal, tak vzniklo... Viděl výsledek. Přesně tak. A mohl si na a byl jako, tohle je to, co jsem udělal. Ukaž mi, co jsi udělal ty vidíš tam tu reklamu, ale tu jsi nedělal sám? Co jste, no já jsem vymyslel, o čem máme, no, jaký emoce má spouštět. Ti pustím ten kamen na nohu, tu <laughs> no, to ustřítíš emoce. já úplně chápu, o čem mluvíš. A, a prostě. <laughs> no, možná prostě jenom ta generace, jako čas, nemám rád generalizovaní, ale možná prostě takový byl dřív svět. Prostě chtěl sdělat něco, co uvidíš, že jsi to jako dělal. Učit se, aby se směl líp. Hm? No. Co baví dneska, nebo co v rámci komunikace dneska nejlíp uh, osloví tu mladou generaci? Uh, je to hrozně široký jako pojem. Je to, je to asi možná hloupě položený. Nejlíp, Pro mě nejlíp, a teď je otázka, jestli to nejlíp mm -hmm. máme oba dva stejně nebo stejně jako na, t, vaši diváci, ale pro mě nejlíp funguje to, když uh, strašně moc lidí o jedné věci mluví na TikToku. Ať už je to kolo, ať už je to Polínka Belka, nebo jak se To už to kolo? A ještě ne. Já jsem tam postřehl nějaký takový trošku Já vím, tak jsem se ale... musel zeptat. <laughs> no, Chápeš, že prostě kolo stojí 250 tisíc? Ty levnější třeba 80, ale furt můj MacBook nezdal, nestal 80 tisíc a ten potřebuju k práci. Ano, na kole si odpočinu, vyčistím hlavu a to, aktivity, tyhle aktivity, ne tyhle aktivity mají nesmírně velkou cenu pro mě a pro můj život ale prostě ta věc je drahá a já potřebuji teď trochu čas, a ten čas budu mít, abych si vyzkoušel, chci gravel nebo silničku, jak mi to sedí, jak to funguje, kam budu jezdit, abych nejezdil po silnicích mezi kamarádama, co jezdí autama a nesráželi mě a neodbírali dveře jako blbečku, ale uh, ještě ho nemám. Ale zpátky k tomu, jako sorry, co se co, co lidi baví a, a co je jako to nejlepší a to je vlastně, když jako Scrolluješ ten TikTok? Mluvím o TikToku, protože tam dneska fakt uh, nejenom mladí lidi, co je třeba jako zajímavé, v Itálii 40% lidí na TikToku je starší 40 let. Ty lidi prostě scrollují tu platformu a vidí, jeden člověk mluví o tomhle s tom krému pod oči. Ok, vypadá šťastně, nadšeně, scrollu, scrollu, další člověk mluví o tomhle krému pod oči. Ok. Skrůš, a třetí, čtvrtý, pátý. A když už je 100 lidí, co je jako totálně nadšených z toho tea, parfému, bot a td., tak v té hlavě to začne fungovat. A začne mi, to já to potřebuji asi taky. Sice ještě nemám vrázky, já teda, jo. Ale jiný člověk říká, že to je prevence, že bych už s tím měl začít. No tak teda asi jo. A, jo, a zase Top of Mind. No, měl bych si pořídit nějaký parfém, tak jak je Jolaviebel. O tom teď hodně lidí mluvili, takže si koupím tenhle ten lankom, prejte, pecka, jdu do toho. A ty vlastně potřebuješ v tom spamu těch věcí, které ty lidi otravujou, co nejčastěji slyšet a vidět, říká se tomu jako frekvence. Mít tu frekvenci na určitém bodu, aby nebyla otravnou, ale zároveň, aby nebyla přehlídnutelnou. Mm -hmm. Silnější frekvence je ne, když ti Coca-Cola říká: Pej, Coca-Cola je skvělá, ale když ti tisíc lidí nebo určitý počet v dané frekvenci říká, tohle je fakt skvělý nápoj. A dej si, když dát burger s hranolkama, dej si k tomu vychlazenou kolu. Jako dej si vychlazenou kolu k burgeru s hranolkama. Ten burger chutná úplně jinak. Jak do třílič, nebo, nebo, takhle. Zase, je, to, je to, tohle je hrozně teoretický celý takový, ale jak ovlivním to, že ta prodleva mezi tím, kdy mě to ty lidi říkají, nebude otravná, ale bude taková fakt jako umírněná, tak abych já věděl, že si ten krém na ty vrázky, což já teda mimochodem taky už mám <laughs> koupit prostě Skin Care boys, <laughs> nice. No, jak si jako docílíš toho, no, že to no. bude otravný? O, dávkuješ to? O, víš, jaký množství o, obsahu se na dané platformě jako objeví? Když to, dobře, ještě jinak, když to nastavuješ jako reklamu, že si to opravdu naklikáš. Mám tohle video, chci ho ukázat milionu lidem v České republice sedmkrát mm -hmm. do týdne, tak tohle klikneš. A ono ti to řekne: OK, bude ti to stát tolik. Schváleno. Takže ty si tohle to nastavíš. To jsou věci, o kterých nemůžu mluvit, protože to už je nějaká strategie. jasně. Ale v těch influencerech to vlastně jako dávkuješ. A ty víš, že když to pošleš jenom deseti influencerům, a i když jsou velký, tak třeba ten algoritmus je upozadní, tak to dostaneš k nějakému počtu lidí. Když to pošleš 20 influentů, jo, a, a sorry, to, to, už asi fakt nechci jít do detailu, ale jsou určitý nápočty a počty lidí, který tě vlastně jako vygenerují to, že se to stane tématem. A jakmile seš tématem, tak jsi vyhrál. A když to přesně přestřelí, že otevřu ledničku a tam bude slevový kód na něco, nebo Ježíš Mare, tam bude zase pardon, bublinky, přemýšlím, kdo je teď, koho je, je všude. Ale prostě přeženeš to, tak začneš být otravný. A pak není nic jednoduššího, než zjednodušit, jo, rovnou to vypnout. A hele, dobrý, podělali jsme to. Ale zase ty platformy ti dost pomáhají. Každá z platform ti řekne, nejefektivnější reklama, protože máme miliardu uživatelů, my to víme, je v téhle stídený frekvenci. Pokud chceš prodávat, pokud chceš budovat brand awareness, pokud jako launchuješ produkt, pokud jedeš nějakou kontinuální, jo, to už nejsiš na to sám. Já když jsem třeba nastoupil v Praze do té školy, kde jsem studoval, tak uh, to bylo jako žurnalistika a nová média. Já jsem tam šel právě kvůli těm novým médiím, což v té době byly sociální sítě. A jedním z mých učitelů byl Matěj Hušek. Dneska člen představit seznamu, tenkrát jako šéf digitální komunikace, Ringieru, dneska CNC, Plesk, Sport, Reflex a tak dále. A řešili jsme, mě, měl ten předmět něco říká, a říká, no jak to poznáte, a já to prostě vím. Jak to můžeš vědět? A ano, protože. <laughs> mám Facebook. Tohle to funguje v 9 hodin, protože když se podíváte do pravého dolního roku, tam máte počet online přátel. Já mám. Přátel na Facebooku 5000, což je maximum. To nejsou mý přátelé, jsou to uživatelé. A když si všimnete, tak od 18. hodiny do 21. hodiny roste počet lidí, kteří jsou online. Ve 21. hodin je pík, zhruba 20.30 až 21. To znamená, že ten prime time, kdy uživatel je na internetu a tráví tam nejvíc času, je 9, takže v 9 bychom měli pouštět jako reklamu. On, dobře, nebo si otevřete Google Analytics a oni vám to prostě řeknou. A já, wow! 20 lety náš byl jako cože, nástroje, wow, já to nemusím všechno tady jako měsíce testovat a zkoušet. A těch nástrojů je spousta. Mm -hmm. A internet není nový, je spousta chytrých lidí, kteří o tom mluvějí, píšou, prezentují a teda. Takže dneska je fakt jednoduchý zjistit tu dobrou frekvenci, nějaký rozmezí, ale najít si tu správnou, to už je vlastně, jo, to, je, to je to něco, to je ta ropa. Furt máš dneska TikTok jako tu svoji, nebo jednu z těch dvou oblíbených platform? Jo, oblíbenou určitě, chtěl jsem se podívat, jestli si sledovanější. Určitě. Rozhodně jedna z nejoblíbenějších platform, kde trávím čas, konzumuju obsah, bavím se a vypínám je TikTok. Protože v návaznosti na tu Itálii, tak mně přijde, že i spousta Čechů teďka, i v tom věku 40+, začíná být jako velice, velice aktivních na tom TikToku. TikTok stárne a TikTok v roce 2021 si vydal nějaký jako statement, že mladý máme. Mladí nás nezajímají. 99,9% mladých lidí ví, co je TikTok, má zkušenosti s TikTokem, ví, jak TikTok vypadá, ví, co tam najdou. Co potřebujeme i kvůli inzerentům toho staršího diváka. To znamená, aby byl starší divák, my potřebujeme staršího tvůrce. Protože to, že mladý člověk bude recenzovat iPhone, nikdy nepřesvědčí někoho ve věku 40, jako možná, když přijde Petr Mára. A, Teď jsem se chtěl zeptat. a svým Svou mimikou, svým druhém vyjadřování. Martin vymětal jméno kluky z Broka, ze středověku, sorry. Mm -hmm. ale jo, prostě když tyhle ty lidi ve věku naší cílové skupiny začnou tvořit, tak jasně, že ta cílová skupina přijde, protože už tam bude, už to nebude jenom Fortnite Dance a Charlie Damelio a já nevím, co v té době všechno vlastně jako jelo, ale najednou ten algoritmus jim bude mít co doporučit. No a tak se šlo pro ty starší lidi a dneska tam jako vidíš spoustu, spoustu lidí, co dělá věci pro dospělí, zahrada, vaření, komentování sportu, takže ano, TikTok opravdu má jednoduchý cíl a to je jít si pro staršího diváka. Je pravda, že, že, přesně jak říkáš, že před třema pěti lety, když bych si řekl, hele, někdo mě bude učit sekat zahradu, tak bych vlastně nikdy jako, nebo někdo mě ukazuje, jak sekat zahradu, tak jsem vlastně nikdy jako nečekal, že tam bude takový to guilty pleasure, zase, že na to vlastně koukáš v těch 30 sekundách a má vlastně posekáno. No, ale přesně zase je to, ty můžeš sekat zahradu a sekat zahradu, protože tohle to má nějaký pravidla, aby to ty lidi dokoukali. Jo, je to prostě jako zrychlený, je to vlastně jako oddálený, abys viděl celek a musíš rychle vidět, jak se jako to prostředí mění. Mm -hmm. toho ti třeba nějaký voice-over něco povídá, hraje nějaká jako klidná hudba a ty vidíš ten výsledek. A máš tam vlastně takové to uspokojení, že nice. Asi bych chtěl taky vzít sekačku a posekat tady ty trávníky <laughs> kolem chodníku, ať to je hezký, protože to na konci je hezký. Ale ty můžeš vzít kameru a být jako čau všichni, tady onáš, posekám tohle, to to nebude zajímat, nebo jako výrazně mý, nebo jiný lidi to bude zajímat. Jo? Takže i tohle co to je vlastně důležité, uvědomovat si, pro koho to dělám, kam to dávám, protože ten člověk tam, kam to dám, se nějak chová, nějak pohybuje. Já ho nemůžu chtít měnit. Jako, kdybych to chtěl dělat jinak, tak to nedám na ten TikTok, dám to na ten YouTube. Nebo rozjedu nevím, shorts na YouTube, nebo prostě Instagram, Facebook videa, live streamy na Twitch, něco takového. Když jdu na to hřiště, tak hrajou podle pravidel, na který ten divák tam je zvyklý. On si proto přišel. On prostě přišel dvakrát 45 minut a mezi tím pivo a párek. On nepřišel na tři 20 minutovky s extrémní frontou na něco. Přišel na tu frontu, na ten párek s pivem. A některý lidi se prostě snaží dělat ten bizár i tím, že vlastně jako tohle ignorujou. TikTok je jen videoplatforma, tohle je video, to, to, co vidíte v televizi je video a my to video veme, dobře, tak ho střihneme do tý nudle mm -hmm. a pustíme ho tam, teď to stačí, to je, víte, kolik nás to video stálo? To je tak krásný video, ty lidi na tom TikToku nechtějí krásné věci, chtějí přirozené věci a přirozené věci nejsou krásný. Přece. Takhle jednoduchý to je, Fakt jednoduchý. Já to nechápu, že to někteří lidi nechápou. Nechápu, že lidi, co dělají v oboru, ty věci neviděj. Jim ukážeš ty věci oni jsou... To je stejný. No Jamo, není, je tam tisíc jiných věcí, které prostě to rozdělují. No ale furt to je video, kde někdo říká něco o řasence. <rý> tak jo, je to ano. Ano, správně, je to video o řasence. Je ve stejném jazyku, takže ano, obě dvě byly česky, proto jsme jim rozuměli. Ach jo, lidi jsou zvláštní. Tolik odpověď na otázku, jestli žiješ pořád ve stresu. <laughs> ano, no stop. Bůh mi měří stres, můžu to tady říct. O, teď mi asi budu mít režim, takže to nepojede. Ale co miluju, tak mi to normálně ukazuje období v dnu, kdy vlastně jsem byl ve stresu, Pistý. vidíš? A co mě baví, že teď jsme měli, měli jsme nějaký jako extrémní a náročný kvartální vyhodnocení o, performance marketingu. A všechno mi upozornění večer, že jako máte za sebou těžký den Jonáši, ale nejtěžší to bylo od 16.10. do 17.00. 16, do 17 hodin. Jsem koukal toho kalendáře, tam to byl ten výkon. Já říkám, ty potvoral tohle mi nedělej. A mám to rád, já mám rád tyhle ty gadgety, tyhle ty zábavy, srandy. To super. Baví mě to hrozně, takže s tím, tím jsem si sedl víc než s tím Aura Ringem a dalšíma srandama. A... Já jsem ho chtěl vždycky, jako, já jsem, že nejdřív to začalo samozřejmě Apple očkama, že jo? Mm -hmm. Já mám čtyřky, takže ty už jsou jako, tak jako na vyměnění, okay. by, bych slušně řekl. A pak jsem říkal, hele, co ten Aura, jako zvládne mě to všechno, to, co ty Apple -očky, vidím tam spánek, vidím tam to cvičení a tohle to. A, a říkám, tak uvidíme ještě vo Vánoce, tak si třeba udělám radost. Ano, důležitý, umět se odměnit za něco a hlavně, když to dává smysl k narozeninám, k Vánocům, nebo jenom tak, měl bych Apple Watch, kdybych nenosil klasické hodinky, tak bych určitě měl taky Apple Watch, protože přesně miluju tyhle ty věci, vidět to, vnímat vlastně, jako co se děje v tom těle a měřit říct stresuje skvělý paták. <laughs> co si ti můžu říct, podle toho, co jsi viděl, na no, jaký jamce jsem byl a jak jsem tam stykal, a no, se tam stekal a se mi že tyhle, No tak to netrefil, no jsem to měl trafit, to tam trafit, Ale je pravda, že ty gadgety jsou jako neuvěřitelné. Já mám cukrovku, takže ještě vlastně teďka mám že ten senzor na měření cukru a dneska už jsme prostě fakt tak daleko, že mě to chodí do hodiny. Ano, telefonu, máš propenu nějakou a musím to a nemusím to poklává, cestě, jasný, a nemusím řešit, což je jako je neuvěřitelný dneska. Jonáši, my už se tady bavíme skoro hodinu, no téměř hodinu a půl, Neříkej. doufám, že máme kamery a vypadá to, že jo, že ještě všechny. Uh, na závěr každého toho našeho podcastu necháváme Hosta že vždycky něco vzkázat. Chceš říct, že se blížíme ke konci? Ano. To, to není možný, Tohle tak krás... Oh, Dobře, takže. Nebo uděl, uděláme ještě druhý díl? OK. Fakt? Uh, hele, já takhle. Uh, několikrát během tohohle rozhovoru, co jsme měli, jsem si sám pro sebe řekl, že je strašně příjemný, jak to jako vedeš a že mě strašně baví víc tuhle diskuzi. A protože za první nemám pocit, že jsem tady hodinu a půl, což je pro mě jako super znamení, protože. Za mě to byla kvalitní jako diskuze, uvidíme se na to jako lidi. A je mi vlastně líto, že to už končí, ale chápu, nemůže to být celovečerák na 6 hodin, no, ale takhle. super, pojďme teda nakonec, co, jak tady končíte, vzkaz pro svý mladší já, vzkaz pro diváky, vzkaz. Hele, naše vize, naše vize je teďka vlastně po tom rebrandu, tak když jsme, když jsme nad tím prostě přemýšleli, tak, tak samozřejmě vidí, že jo, hypecast, tak OK, tam víš, že steak je slavný, že prostě to má v obrovský čísla kvůli steakovi a tak dále. Mm -hmm. Ale chceš to, chceš to dotáhnout, nebo chceš minimálně se inspirovat někým, kdo, kdo prostě je zajímavý, kdo se příjemně poslouchá, kdo to příjemně Vede a je to prostě uvolněný, a probírají prostě silný témata, které jsou prostě jako důležitý, ať už je to prostě od investice přes politiku po prostě whatever, že jo. A vlastně jeden můj známý mě říkal: Teď vy byste vlastně teďka po tom rebrandu měli chtít, aby to byl vlastně druhý český brokást. Mm -hmm. A já říkám: Jako chápu, jak to myslíš, mm -hmm. brokást je super, mm -hmm. a vlastně, proč ne, OK je, dává mě to smysl, má to, ten můj, má to ten můj cíl tam, kam bych se tím chtěl jako samozřejmě do budoucna dostat, říkám, pojďme se udělat brokáz Jindry vlastně, jakože víš, jakože že nevzít, nevzít, ten jejich koncept, ale prostě udělat z toho vizuálně a, a, tak jako myšlenkově a i tím tokem tak vlastně, jak by to mohlo nějakým způsobem vypadat a aby ty lidi no. v tom zbudili ten pocit a řekli si, hele, tohle je super, je to, jak jsi říkal, je to třeba hezky vedený, mm -hmm. ho příjemně vypráví, a teďka mám prostě hodinu a půl času nebo tři hodiny času na to, abych si to celý doposlouchal. Mm -hmm. Hele, já už tady začínám trochu ošívat a toho si všimli i lidi v zasedáčkách, že když někdo říká něco, s čím já nesla <laughs> jako... <coughs> slovo. A uh, jedna věc, nikdy by si v tom, co děláš, neměl chtít být jako někdo, jako někdo. Mm -hmm. druhý brokast, druhý hypecast, druhý nevím cokoliv středověk. Protože vlastně. Lidi si vždycky vzpomenou na ně a a, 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 tu... Ano, a ty jen jako budeš. Budeš mít nějakou base svých fanoušků a tak ale nebudeš mít tu unikátní propozici mm -hmm. na tom trhu. Takže ty můžeš být na rozmezí někoho, můžeš být blíž k ním než k ním, jo, přesně nějaká jako volební kalkulačka, napravo, nalevo, uprostřed a tak dále. To je všechno v pořádku. Mít segment, aby když se řekne podcast, koho si lidi vybaví? No, ty co si vybaví? Brokář chci, aby si vybavili i mě ale nechtěj být nikdy jako druhý on. Já jo, jsem adidas po... není druhý Nike. Mm -hmm. to nejno, a, to... a Under to... Armour není nevím, další kapa, nebo jo, něco takového. Prostě ty chceš být vždycky ty unikátní v tom, co děláš. Může to být podobný, může to být jako přiblížený někam, ale vždycky musíš mít nějakou ten unikátní prvek, který lidi si řeknou, jo, to je jenom tohohle podcastu. A já jsem to tak v podstatě jako myslel. Okay, tam, exactly. protože ne, ne to, ne, já jsem si to jako naopak, je to nějaký rozšíření uh, t, toho mího vizuálna nebo toho, jak na to vnímat, ale brokást, jak říkáš, je specifický tím, že prostě má tři, čtyřhodinové rozhovory. A pak sedíš doma za tím, za tím editorem, uh, se stříhal si 45-minutovou epizodu, která byla fakt super, fakt si odcházel vlastně z toho rozhovoru s dobrým pocitem. Je tam, byl tam třeba výborný host a říkáš si, Ona má prostě jako v uvozovkách jenom třeba tři, čtyři, pět tisíc klínutí, že? a teďka vidíš Brokář, který tam má samozřejmě skvělý hosty, ale má prostě obrovský ten watch time celou tu epizodu a řekneš si, OK, tak ty lidi v nich, nebo ta, že jo, moderátoři museli vzbudit prostě ten pocit i tím, jak to vypadá, tím, že oni tam mají že jo, ten oheň uprostřed, prostě je to takový ten fakt jako chill, že jo? A, a vůbec v zimě, když na to koukáš, tak máš prostě to to pocit. <laughs> ale říkáš, teď ty vlastně v těch lidech potřebuješ budit přesně ten pocit, že, a nemusíš jim vlastně říkat, že na konci se dozvědějí něco, nebo že jim na konci něco ukážeš, ano, vůbec aha. Ale, prostě, ale prostě musíš v nich vyvolat to, že mají tu potřebu si to dokoukat až jako do konce, že vlastně to chtějí, že to hltají a že prostě to nevypnou a nepustí místo toho a hypecast, já nevím, s kýmkoliv. A ještě jedna věc, co je podle mě hrozně důležitý, aby kdokoliv, nejen vy, ale dokoliv další hlavně si uvědomil, že to fakt nikdy není přes noc. A pokud je, tak je to alá televizní celebrita, jak to vystřelilo, tak to umře. A tohle se musí odmakat stojí to prostě rok, rok a půl práce, stojí to stovky, spíš desítky dílů, protože ne, ne, nesekáš to, jak baťat cvičky, ale ten moment, když se dostaneš do toho, ani ne, že máš 100 000 odběratelů na kanálu, ale každý díl má 100 000 views, prostě je vydřený. je vydřený, trvá to, a lidi to často vzdají, protože jsou přesně, oni mají, oni mají, jejich riusko má to, my máme prostě 5000 views, jo x youtuberů, YouTuberu, když začínalo, tak ani 5000 views nemělo. Nemělo ani 100 odběratelů. Jako první videa Goga Expla, kolik lidí sledovali? Pár lidí z jejich třídy. To je jako to stejný stejka a dneska ten kluk prostě unikátní propozice vypráví vtipy, vypráví fakta o těch věcech. Má podcast, má podcast, který je nějaký. Máš tam ty unik, miluje Pokémony. A teda, máš tam ty unikátní věci a ty se taky nestanou přes noc a nemůžeš je tlačit na sílu. Ty, když si řekneš, dobře, budu dělat Snapchat a Instagram, dám tam ty trendy, tak to je jedna věc, ale to je ten pík a umrtí. Ty potřebuješ vlastně, kdo jsem já, co mě baví, co mám fakt rád, co budu dělat, i když zítra budu mít miliardu na účtu, stejně to udělám. I když už nikdy nebudu muset stejně já půjdu a koupím si ty pokémonní kartičky, půjdu a dám si super steak, půjdu a půjdu někam a řeknu, hele, nechcete pomoct s tou strategií, mně se nelíbí, jaký děláte, tohle jsem já, prostě já pro vás nepracuju, ale já vám chci pomoct, protože mm -hmm. mě se nelíbí, co tady jako děláte. A když máš tyhle ty body, tak vlastně jako na nich to začneš stavět miluješ sport, tak o něm mluv, nebo ho dělej, nebo to, jo. A tyhle ty věci jako tomu strašně pomáhají, aby ty lidi po tom, co vydržej a nevzdaj to, najednou byli odměněni. A tím nemyslím jenom finančně, že si jako čest míra je předplatí x tisíc lidí nebo Ondru Novotnýho, ale že třeba bude kvalitní diskuze pod tím videem. Mm -hmm. a ty A tedy budou, ale díky, že se zeptal na tyto ty věci, díky, že si pozval yes. tuhle tu hostku, nebo že si otevřel tohle témata. Jo, protože zase ta odměna pro všechny nemusí být nutně finanční. A spousta lidí dneska to, co dělá, dělá, protože chtějí jako rychlý prachy. Cože? Na TikToku jsem viděl, že on flipuje nemovitosti a tak se vo, vozí v Lamborg. No tak to chci, taky chci. Lamborg, chci. Prostě Louis Vuitton jacket. OK, ale, ale to není přes noc. A nedej bože, když někdo řekne, vím, kam máš investovat, protože zejdra to vyletí. Já taky vím, kam mám investovat. A rozhodně nikdo neinvestujte podle mě, protože Zejdra to vyletí, ale úplně jinam, než jsem čekal. To je, to je takový vyletění dolů. No víš, a lidi chtějí hrozně levně a rychle jako odměnu. Ono, také svět nefunguje. Já vím, že ne, no. Ale zase je to, je to, je to asi díky tomu, jak nás jako naše vychovávali, víš, že prostě naši říkali, hele, OK, chceš něco, běž, odpracuj si, je to vlastně první, první, nechci to ani říkat nahlas, ale první Samsung, který jsem si koupil vlastně po dvou měsících na brigádě, že jo. A, to tohle to vidím stejně. My když jsme začínali, tak samozřejmě chtě, chtěl jsi to, že jo. Věděl, že prostě nahraješ první deset epizod, který prostě budou volit z Broumova, že Broumov to začneš žrát, a teďka ti to Broumov udělá nějaký jméno mm. a tak dále a tak dále. Takže prostě po těch prvních deseti epizodách jsme jaký seděli a říkali, hele, jako není to tam, kde jsme chtěli, mm -hmm. ok, taky prostě musíme vzít v potaz to, že ten Broumov je přece jenom věkově jako starší než, jako hodnost než uh, jsme před těma čtyřma rokama, nebo třema, třema byli my. Tak co teď? A říkám, no nic, tak prostě chcem to dělat, chcem, tak jdem do toho dál prostě. A pak pojďme začínat nabalovat ty další věci, jako je Královéhradecký kraj, sponzoři typu Coca-Cola, svíčky CZ a tak dále a tak dále a pojďme prostě si skutečně to místo na tom Královéhradeckém trhu, potažmo na celé republice prostě vydobít, aby lidi věděli, OK, oncast, to jsou ty, co začínali v Romově, pak převzali Hradec a jdou dál. Mm -hmm. Takže, takže... A, a zase na té cestě ty jsi měl nějaký milníky. Nešel se rovnou prostě pro ten celek. Ta cesta prostě měla, víš, měl si nějak rozfázovanou a tedy, mm -hmm. ale i ty se mě dneska ptal, jak vlastně uděláš tu frekvenci, aby byla nějaká, aby ty lidi tomu věřili, že to mají rádi a tak A právě na tom TikToku ty scrolluješ a vidíš strašně moc lidí, co to už mají. Mm -hmm. A tvrdí ti, že ty to můžeš mít taky. Stáni si můj e-book a já ti prozradím, jak vydělat milion. Kolik si jich reálně stát? stáhnul? někdy nějaký? Ne, měl bych. Já jsem stáhnul dva. A? <laughs> Nevím nic moc. <laughs> a zaplatil jsi za ně? Ne, byl zadarmo. Hmm, ale nepřesvědčili ti, aby si teda koupil no. nějaký kurz, ne, ne, ne právě workshop, ne, ne. ok? Tak asi nebyli dobrý. A nebo byli, protože jsou takový všechny, nemůžu hodnotit, žádný <laughs> jsem neviděl. Ale mám kamarády, co se tím živějí a vydělávají miliony na tom, že vlastně prodávají e-booky. A přesvědčovali mě. Víš to o influencerech to tolik, že i kdybys neměl mluvit o jiných věcech, videj, e a já ti s tím pomůžu, jak se stát influencerem. Jako vydělá tě to nesmysl. Říkám, nepotřebuju, to je v pohodě. Hm? A je to prostě teď nějaký nový trend, necháváš si to ujet. Ne, mě stačí, že vím, že to existuje, Ne, to není ta moje vlna. Mám jinou vlnu, jak jsem říkal, těch vln jako X, mm -hmm. vybral, vybírám se jinou, to je v pohodě. Pikachu, volím se tebe. A původně jsem se chtěl jít v Pokémoní tričku, ale... Nejlepší byl stejně Onyx, ale... jo, dobře, Broku. Ale, <laughs> ne, OK. Ale chtěl jsem tím jenom říct, že právě ty lidi scrollujou a najednou mají pocit, že to za ten noc může být. A ty jsi tady jako řekl hrozně dobrou myšlenku, ty rodiče nás nějak vychovali. A podle mě spousta úspěšných lidí má ten začátek, že jim rodiče nějakou tu myšlenku dali, dali jim nějakou hodnotu, což je taky specifický slovo, který už nemám rád. Ale něco v nich vlastně do dneška je na základě toho, jak k ním ten rodič přistupoval, jakým byl vzorem, jak mu ukazoval, že ty věci jako jdou, nejdou, a to jako podporoval. A to vůbec téma rodičovství je, nejsem rodič, za mě jako extrémně důležitá věc. Nevím, jak to řešit, protože, jak říkám, nejsem rodič, ale je to škoda, je škoda, když lidi chtějí levně, rychle věci, kromě Black Friday, a dodání od do týdna, protože to je rychlý a levný. <laughs> Já mám si srandu, promiň. Uh, byť, kterou pošle na dotýno potom. <laughs> uh, byť tam, byť jsem se rozhodl, že jako ukončuju svoji kariéru v této firmě, tak jí mám strašně rád. Mám rád ty lidi, co to jako vymysleli, dělají a denodenně se starají o ty desítky milionů zákazníků. Takže pardon za ten humor, ale... Občas jsem nějak věc Já miluji storytelling. My jsme, my, jsme, my jsme, začali dělat, my jsme začali dělat podcast proto, že jsme chtěli dát v moje prostor lidem, který třeba v té době byli jako velmi úspěšný, třeba i na celorepublikový, potažmo větší, úrovni. A, a chtěli jsme vlastně ten jejich příběh jako vyníst takhle jako ven, Na tu záře reflektu. Jo. <laughs> Lidi koukali tam a my, ne, <laughs> pokoušte <laughs> na a jo, naprosto fair. No ne, ale, ale tam jako je neuvěřitelný příběh toho na vlastně česká firma, 27 zemí, teď to je prostě, jo, te, te, pro mě je to neuvěřitelný, nedokážu si představit, kolik pro, pro pro nespaných nocí, pro nocí, teď se mnou to správné slovo, kolik vlastně pro nocí zatím jako musí stát, kolik vlastně těch příběhů, kolik schůzek, telefonů, mailů a všeho tohohle toho. A to jsou vlastně věci, které kupa, kupa, lidí jako nevidí dneska, že jo? Hmm. Jak říkáš, lidi ti dneska řeknou, ježiš, to je super, to je hezký, to je jako je pecka. Ale kde je ta práce? Hmm. A lidi jako nevidí to, že ty připravuješ, ať už to jsou jako podcasty a třeba naše domluva, hmm. která prostě trvala Extrémně dlouho, no, řekněte. Vlastně, no, příští měsíc by to byl rok, wow. protože, jo, protože v listopadu minulého roku na Broumovských diskuzích jsme se potkali s Coca-Colou a začali jsme spolupracovat. Wow. A, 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 vlastně ten na to jsme začali domlouvat tebe. Al, ale, prostě lidi si to nedokážou představit, že teďka taky jo, prostě jo, ty, ty budeš mi teďka toho mačetu říkám, jo, ale zatím je jako kupa práce, že jo, prostě mm -hmm. to, to, nebylo jen tak, že jsem mu napsal a teď jsme se jako sladili a, a to prostě bylo tady zrušený z mojí strany, tamhle zrušený z Jonášovy strany, ale dopadlo to a prostě chtěli jsme to, dopadlo to, šli jsme si zatím. Teď to teda potenciálně můžeme někde tak jakoby očkrtnout, ale je to, je to prostě, jak říkáš, no, je to, je to zvláštní tohle a je to hrozně moc pak. A Co se mě třeba ještě historicky mrzelo, o, že spousta influencerů vlastně ukazovala výsledek, mm -hmm. ne cestu. A tenkrát vznikl i nějaký film o influencerech, který byl o nějakém jako stalkingu, slávě, ale vůbec neukazoval tu cestu. A strašně dlouho tady chybělo vlastně ukázat těm lidem, že. kor mladým lidem. Mm -hmm. Být influencer neznamená, že máš kosmetiku, oblečení, jídlo zadarmo a že můžeš cestovat. To je x hodin, kdy ty kamarádům ve třídě řekneš, dneska s váma nikam nejdu, já musím x. točit a stříhat video. Je to o dost víc hodin, než věnuješ tomuhle, kdy se v tom vzděláváš. Jak to, že Hogi má tak dobrý střihy a já ne? No, Protože prostě tomu věnoval ten čas, umístím, dal si práci na tom, tu energii tomu věnoval. A právě ta cesta častokrát je schovaná, přehlídnutá, přehlídnutelná, i z toho důvodu, že vlastně ty lidi to nedělají, uh, nekomunikují, neukazují. Uh, ukaž, co děláš, knížka, kterou jsem četl, a tam je krásná pasáž, foť svojí práci, ne svoje latéčko. Teď jako vaši ty posluchači, vybavte si, kolik influencerů sdílí, byli jsme v této restauraci, superkáva, hard day, prostě makám, vyřizuju e-maily, ale ty vidíš to letéčko. Ty nevidíš, ty jako píše strategii, co, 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 znamená, jako, že jdeš makat jako influencer. Jo, ukaž mi to. Ukaž mi ten proces. Proveď mě tím, co ses naučil, naučila, co ti nevyšlo. Ty lidi to prostě nedělají a tak vlastně na konci dne ty všichni vidějí jenom páni, ten má hezký život. Jo, ale celou střední, když všichni chodili pít, tak já byl ve studiu nahrával jsem dokola dvě šestnáctky a Ondřej Žetkulek na mě, ty to neslyšíš, že jsi mimo být? Kámo, já vůbec neslyším nic, protože ono to hraje, ale mě to zní furt ta, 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 ta a on to má úplně jiný rytmus než ty odáši. A já mám hudební sluch, dobře, to jsme zjistili, tak znova. Jako ty si platíš tady ty hodiny. Jo? Mě ten... jo? A jsou to přesně ty věci, ty maličkosti, které ty uděláš na nějaký rámec toho, co bys mohl nebo měl, a že se rozhodneš, ne, ne z nás dělá to kým jsme. Není to bohužel můj slogan, Ale že když můžeš jít nějakou tou zkratkou, zábava, párty, opíce, kámoši, tak řekneš, ne. Dneska budu pracovat, mm -hmm. dneska se budu vzdělávat, dneska se budu posouvat, Dneska budu dělat proto, protože vím kam jdu. A ta cesta má spoustu kroků, který ještě musím udělat. Já tam ještě nejsem, ale chtěl bych. Jednoho dne bych si to chtěl očkrt. Já si myslím, že tohle je to nejdůležitější poselství, jako na začátek. A proto se zeptám úplně jinak. Takže Jonáši, bude druhý díl uh, Jonáše Čumrika v Oncastu? Bude. A nevím kdy, ale pojďme ho udělat chvíli potom, co nastoupím do nové práce, ať bude už jakákoliv, okay. ať se rozhodnu, že udělám vlastní agenturu, půjdu zpátky na volnou nohu, nebo naopak třeba nastoupím do nějakého jiného korporátu. A, a to vypadá, že možná máš představu, a... do nějakého by to bylo. A... No koment uh, <laughs> <kápu? laughs> Po nějaký době co budu v nějakým novým rozpoložení, protože teď to všechno bude nějakým způsobem stejné. No. Budu hodně jako cvičit, jíst, hýbat se, číst a tedy, dělat věci, co fakt miluju. Ale jakmile zase do toho začlením víc tu práci, což si myslím, že přijde hodně rychle, tak uh, budu mít nové impulzy a poznatky. Jsi trošku workoholik, ale takhle, když tě jako poslouchám, ne? A když, jako teď, hele, zajímavý téma, workoholismus. Když fakt děláš to, co tě baví a není to práce, je to prostě nějaká jako náplň toho dne, že v té hlavě vlastně ta myšlenka existuje, je tam a ty si říkáš, jak to udělat líp, jak s tím pomoct, jak to vlastně vyřešit, tak je to jako workoholismus, protože já neřeším jenom to, já vím, mm -hmm. že si musím odcvičit, chci si uvařit jídlo, chci si pustit támhle, to, takže vlastně jako, ho, myslím si, že hodně pracuju, nemyslím, že jsem flákáč, ale každý vždycky říká, já jsem ten nejlepší v týmu, v práci. Jasně, no. Já jsem ten největší workoholik, jako by to byla, nevím, nějaká meta. Nechceš být workoholik, ale nevím, nevím, jestli jsem, ne, neberu se tak, což potom mě každý alkoholik řekne, že není alkoholik. Takže možná jsem workoholik. Hmm. Hele, to asi ať posudí moje okolí. Já miluji to, co dělám, a ale rozhodně to přeháním. Vždycky, když se mě zeptáš na žebříček mých priorit, první je práce. Ale já to Pak jsou třeba vztahy. A teď, jo, to znamená, můj vztah musí akceptovat, že není na prvním místě. To je hmm. hrozně těžký. Takže možná jsem workoholik. Au, <laughs> jako. Ale my jsme úplně odbočili, takže až nastoupíš do nový práce, budou tam nový inputy. Ano, budu mít nové příběhy, nový témata, yes, o kterých mluvit, víš. Takže proto najednou, aby to nebylo, že budeme opakovat, no, co tady něho, ale tenhle ten nový impuls najednou může přinést nový příběh, který jsme tady neřešili, a mě to zase dostane vzpomínkově někam, jo, tenkrát v mobilu, jak jsme dělali a tak dále. Jo, o, tam jsem vlastně pracoval předtím. O, tak najednou to může být zase diskuze se stejným hostem o úplně jiných, věcech. jiných věcech. Juráši, hele, fakt děkuju moc. Děkuju moc, že jsme se domluvili, že jsi přišel. Bylo to super, bylo to, bylo to jako pro nás hrozně inspirativní. Myslím si, že nejenom ten náš, ale jako ve směs, kohokoliv, kdo zajímá marketing, pustí si jakýkoliv podcast tebou a teďka dělám reklamu na cizí podcasty, <laughs> tak je to ale je to neuvěřitelný, protože spousta těch poznatků a spousta těch věcí, které prostě, ať už jsou z tvojí strany, nebo co se týče otázek ze strany moderátorů, jsou jako vždycky jako velmi super a já jsem si z toho, i z té jsem si vlastně odnes jako neuvěřitelně jako moc věcí, které doufám, že co nejdřív přetavíme tady k nám a že se příště budeme bavit uh, o prostě neuvěřitelných věcech, tak jako dneska. Hele, děkuju moc. Já děkuju, bylo to skvělý, užil jsem si to a jak se říká, dejte like, komentář, ale do toho komentáře fakt napište, pokud vás něco zaujalo, co to bylo, já si to pročtu a těším se na to. Ještě jednou díky za pozvání. Dámy a pánové, hostem dnešního Oncastu byl Jonáš Čumryk. Jonáši děkuju. Taky.